Ahoj kamarádi, já vás zdravím při pravidelném čtvrtečním streamu, doufám, že se vidíme a slyšíme. Napište mi prosím do chatu, jestli je všechno v pohodě, já se na to podívám. Ať víme, koukám, že je vás tady jako blázen. Ahoj, ahoj. Ahojky, ahoj Grigarko, čau, čau, čau. Přátelé, připravil jsem si pro vás druhou kameru, která stojí tady. Dal jsem ten telefon do nabíječky a do nabíječku jsem dal do prodlužovačky a teď mi to chcíplo, protože jsem na té prodlužovačce nezmačnul ten červený čudlík, abych ji zapnul. Hele, dobrý. Všechno v poho, píše Pavel. Výborně, přátelé, na začátek, než mezi náma přivítám našeho vzácného hosta, z kterého jsem pořád tak jako trošku vedle sebe, že ho tady máme, tak prosím vás pár novinek. Novinka číslo 1 pod videem máte odkaz na NFT kartičku na listopad. Pro ty z vás, kteří neví, tak NFT kartičku jsem vydal poprvý minulý měsíc. Během večera se víceméně prodali a další dva dny mi psali lidi, jestli bych nemohl přidat další kartičky, což se mi samozřejmě jako úplně nechtělo. A rozhodl jsem se, že jich udělám na listopad víc. Ale ty prachy si z toho nenechám a půlku z toho společně ve streamu na konci měsíce pošleme na Movember, protože hele, v kryptu je prostě 99% chlapů a grigarka. Protože prostě si myslím, že je to správný, že donaty úplně si nemusíme všechny nechávat, byť prostě vládní opatření a tak dále. Já si myslím, že k tomu se s Urzou taky dneska dostaneme. Takže půlku z toho pošleme společně na nadaci Movembru. Já jsem mluvil s předsedou spolku Muži proti rakovině, který možná bude na tom streamu i naším hostem, abyste prostě viděli, že všechno je opravdu jako v pohodě, všechno je čistý a ty peníze jim dáme. Hele, ještě jako úplně, ať spolu mluvíme na rovinu, jako mluvíme vždycky. Byl jsem terčem několika hejtů, že prostě proč on půlku, proč nedám všechno. Takže teda na rovinu, ona to půlka není, protože Rarible si bere nějaký procenta z prodeje každý kartičky, vy co vylizáte z krypta do fiatu, víte, že tam jsou nějaký poplatky, když s tím vylezeme ven, tak Deta Schillerová taky asi bude něco chtít, takže ono z 50% bude možná 70% a teď úplně upřímně strašně rád bych poslal úplně všechno, co mi dáte, strašně rád bych se vzdal listopadových donatů ve prospěch boje proti rakovině prostaty, ale tak mi trošku vláda jako zavřela práci a to, co vy mi pošlete na kartičkách a patroni, bude asi nejspíš můj jediný listopadový příjem, takže si myslím, že to, že prostě šoupnu prý 70% toho pár tisícového příjmu, není úplně blbě. Jo, na rovinu, nechci se obohatit na boji proti rakovině prostaty. Kdo si chcete koupit NFT kartičku, pod videem máte odkaz, můžete, myslím si, že nejenom já, ale i lidi, kteří to potřebují, budou rádi. Tak, druhá věc, podařilo se mi snad rozběhat ten malý bílej čtvereček, co vidíte dole, tam by se měli ukazovat donaty, odběratelé, patroni, noví lidi na Discordu. Hele, tahle ta apka je sice skvělá, že to prostě všechno běhá přes ty telefony, akorát prostě neumí to, co umí OBSko, aby se tam automaticky ukazovaly donaty, takže jsem sem vlastně nazdílel jakoby obrazovku z tohohle noťasu. Je tam bílý okno, teoreticky by se v něm měly ukazovat donaty a vy byste je měli vidět tady. Problém bude ve chvíli, kdy si tady prostě přepnu na komentáře, tak tam uvidíte, že tam mám komentáře. Ale to se prostě nedá svítit, já se když tak vždycky pokusím to okýnko dát takhle pryč. Tak a teď k věci, já našeho hosta odmutuju, aby jsme ho taky slyšeli. Přátelé, je mi velkou ctí, že můžu mezi náma přivítat Urzu. Když jsem mu psal, jestli by nechtěl být hostem u nás na kanálu, tak jsem se jako bál, zaprý jsem mu psal v noci, psal jsem mu na Facebook, ani se neviděl, jestli si to zobrazí. Ještě jak jsem napsal kryptovládě bez diakritiky, že jo, tak to bylo prostě kryptovláda. Hele, Urza mi ještě v noci odepsal, že si vůbec neví, kdo jsem, ale název kanálu se mu líbí, takže strašně rád přijde. Čímž mi zaprý rozhodil a za druhý teda udělal obrovskou radost. Urzo, už tě snad všichni vidíme, já tě mezi náma vítám, ahoj. Zdravím. Jak se máš v této poněkud zvláštní době? Já jsem všechno dobře, takže i teď jsem dobře. Nepřipouštíš si to, ty máš ženu ze zdravotnictví, nemá to na tebe nějaký sekundární dopady, to, co se kolem nás děje? Ale já si to samozřejmě připouštím, o to vůbec nejde, jenom se mám většinou tak skvěle, že nějaká věc
nemůže moc převážet. Jo, mám ženu ve zdravotnictví, takže vidím, co se kolem nás děje, vidím, jak je to ve zdravotnictví blbý, ale mám se dobře, no. My jsme na kryptokanálu úplně na rovině, potřeba si říct, že my jsme tady povětšinou jako to zdravý jádro eteristi, ty jsi spíš bitcoinista, nicméně, hele, taková ta klasická otázka, která si myslím, že prostě musí být na každého a vždycky, kdy a jak jsi se dostal ke kryptu. Ježíš, to si nepamatuju. Někdy dávno jsem nakoupil, protože se mi líbilo, že to je konkurence ke státním penězům. Určitě už jsou to jako roky zpátky. Já nevím přesně jako letopočet, ale třeba 2015 možná, nebo něco takového. A dostal jsem se k Bitcoinu, pak hodně sympatizuju s Monerem. A zrovna Ethereum teda není můj hůd. A nevím, jestli to tady mám úplně rozebírat, nebo o čem se vlastně chceme bavit spíš. Ne, tak asi nebudem. Já jsem chtěl říct, že asi máme společný to, že my se snažíme, nebo aspoň já se snažím tím, že jsem v tom all-in využívat ty decentralizované všechny možné jako pojištění, směnárny, půjčování a tak dál. A ta decentralizace je asi jako ten hlavní stavební kámen, který bychom Rozhodně, měli určitě. dneska Děkuji. společně řešit. Já jsem do krypta vlastně vstoupil vůbec ne, jakože spousta lidí, který jsem potom poznal, do krypta vstoupili jakože dobrá investice a podobně. Na tohle to já jsem v zásadě úplně kašlal. Já jsem to viděl tak, že prostě byla nějaká konkurence státní měně a já vždycky podporuju, když někdo konkuruje státnímu monopolu. Takže jsem to okamžitě nakoupil s tímhle a ani jsem nevěřil, že se něco stane, nebo že to, jako rozhodně jsem nečekal to, co se potom stalo. No. Ale milé Ještě mě to překvapilo. napadlo mi, dneska jsme nad tím přemýšleli, jak se říká, jestli byla dřív slepice nebo vejce. Bylo dřív to tvoje anarchokapitalistické smýšlení a pak si objevil krypto, nebo tě krypto dovedlo tam, kde jsi teď? Dávno, dávno před kryptem jsem byl anarchokapitalistou. Moje anarchokapitalistické smýšlení už je určitě starší než přes 10 let. Jako. A mě právě naopak ke kryptu přivedlo to, že se mi líbilo, že to je konkurence státní měně. Takže já jsem byl už dávno předtím anarchokapitalista a jako anarchokapitalista jsem podpořil krypto, kterýmu jsem v tu chvíli asi tolik nevěřil a jenom to bylo, že jsem říkal, tak mám tady pár desítek tisíc, který můžu, řekněme, odepsat, nebo odepsat, ne jako odepsat, ale prostě jako podpořit něco, co mi přišlo rozumný a dobrý. A spíš jsem svůj nákup krypto tehdy bral jako podporu nějakého projektu, než jako investici. Protože já zase rád podporuju projekty, které jsou mi sympatické a které se mi líbí, takže jsem tohle to bral jako formu podpory. A pak nakonec se to ukázalo jako velice výdělečná podpora. A tak to je příjemný, ne? Když jdeš do něčeho kvůli přesvědčení a nakonec to ještě něco kápne, že to nemáš Přesně tak. obráceně. Mně přijde, že je hrozně zajímavý, že znám spoustu lidí, kteří do toho šli z přesvědčení a znám spoustu lidí, kteří do toho šli investovat. A přijde mi, jako není to nějaká, že bych měl úplně jako hard data, ale zdá se mi, že ty lidi, co do toho šli z přesvědčení, na tom nakonec spíš vydělali a ty lidi, co do toho šli investovat, na tom nakonec spíš prodělali. Hele, mně přijde úplně jako největší úspěch, když do toho někdo vleze s těma dolarama ve očích a s vidinou, jak za rok jezdí v Lambu, že jo? A ten systém krypto ho donutí naučit se něco o té ekonomice, najednou zjistí, jak to u nás funguje a vlastně se dostane úplně někam jinam. Jo? Že z pouhý hamižnosti, což jako já furt říkám, že prostě když lidi pohání mamon, tak je to blbě, ale že vlastně ta hamižnost spoustu lidí možná naučila a v tom kryptu zůstali teď jako neřeší, jestli teda jsou v plusu nebo v mínusu nebo v nějakém velkém mínusu, to bychom asi každý řešili, že jo? Ale že jim to možná dalo potom něco víc. Taky si myslím, taky se mi to líbí, i když já třeba hamižnost u lidí moc neřeším, protože strašně moc lidí vyčítá hamižným lidem, že jsou hamižní, ale mně přijde, že ty hamižní lidi tím potrestají sami sebe a trpějí tím nejvíc oni. A mně vlastně přijde, že když kdo není hamižný, tak mu to může být jedno, jestli někdo druhý je hamižný. Pravda je, že mu ten systém asi nakonec jakoby sám sežere, že jo, ty lidi, my tady furt jako bojujeme za nějaký neřízený trh, za něco, kde si ty lidi rozhodnou a on vlastně ten neřízený trh, ten neřízený systém sám zase likviduje ty lidi, kteří nejsou asi připravení na to v tom bejt, že Souhlasím. jo. Ty jsi vlez do krypta přes Bitcoin typuju? Jo, přes Bitcoin, přesně tak. Potom přes Monero a u toho jsem skoro zůstal. Pak mám ještě Litecoin, protože když bylo kdysi nějaký hrozně vysoký poplatky, teď zase si nepamatuju rok, ale byly strašně vysoký bitcoinové poplatky, takže by si člověk koupil kafe za 40-50 korun a k tomu by si koupil poplatek za dalších 50 korun, tak to mu přišlo blbý, tak v tu chvíli jsem pořídil ještě Litecoiny, takže
A pak mám ještě Made Safe. To se mi líbilo, jak je to udělané. No. Hele, pravda je, že já když jdu do Prahy, tak vždycky ve vlaku, když jdu do Polis, tak ve vlaku si kupuju Litecoiny, abych tam jako měl co utrácet. Takže já vždycky jako jedu do Prahy, jsem bohatý, co se týká Litecoinů a odjíždím zpátky a tam většinou vždycky všechno jako prochlastám, jo. Ale tak se to člověku jako, tak to člověk jako měl rád utrácí. Mně to přijde jako, když vezmeš prostě jako k Bitcoinu, tak vlastně jsou to jako by ty prachy, že jo. Protože prostě se s tím dá platit, asi by si jako hůř si tam dával 4 kafe prostě za nějaký satoši, že jo. Jasně, no. Takže ty jsi zůstal u Bitcoinu a Monera. Jo. To Monero typuju, že asi kvůli anonymitě, nebo tam ještě nějaký jiný důvod? Zase, já ty projekty vnímám spíš jako na něco, co chci jako podpořit. Čili já si tolik nevím, jako když se mě lidi ptají, když se nějak jako profláklo mezi lidmi, že nějakým způsobem se třeba zajímám o krypto, tak se mi často chodí lidi ptát, jako do čeho investuje. Ale já vlastně neinvestuju. Já spíš se koukám, který ty projekty se mi líbí, a snažím se je podpořit tím, že si nějaký nakoupím a uvažuji o tom spíš takhle. A Monero se mi strašně líbí, právě jako kvůli té anonymitě, ale je to strašně takový můj jako favorizovaný projekt, protože říkají prostě ekonomická anonymita a vám není nic do toho, kam já si dělám s kým transakce a já s tímhle přístupem souhlasím. A i když časem předpokládám, že Bitcoin dojde k tomu, že v něm budou dělat anonymní transakce, ono to nějakým způsobem jde jako i teď, jako rozhodně jsou nějaký mixery a podobně. Ale líbí se mi vůbec ta filozofie toho Monera, jako, že prostě je jenom věc těch lidí, kteří mezi sebou obchodují, že mezi sebou obchodují. A tuhle tu filozofii se snažím vlastně podpořit tím, že to Monero používám. Když jsme u té filozofie, u té anonymity, nemáš pocit, že kdyby si z Ucoinu mohl vybrat, jestli teď platím anonymně, anebo teď neplatím anonymně, že vlastně by to mohlo znamenat v principu to, že ty anonymní platby provádíš ve chvíli, kdy třeba jako si kupuješ něco špatného? Není lepší, když ten coin je prostě buď jako úplně anonymní, anebo teda pseudonymní, jako je Bitcoin? No, mně se na něm právě líbí na Monero, že je právě úplně anonymní v každém případě, co je jako hezký. Pak jsou samozřejmě ty další, jako umí to určitě nějak dash, nevím co ještě. A pak samozřejmě ty bitcoiny, teďka tam budou nějaký nadstavby, nebo časy, že jsou, že se nějaký ty coiny dají jako zanonymizovat. A samozřejmě tam je to riziko, že já si umím představit, že třeba u toho bitcoinu by časem mohly vlády zavést, jako když by se bitcoin ukázal jako velice životaschopný po dlouhou dobu, což předpokládám, tak si umím představit, že by nějaký vlády třeba začaly zavádět registraci těch bitcoinů. Což znamená, že by si člověk musel registrovat svoje bitcoiny někde u vlády a podobně. A tohle to by se mi samozřejmě nelíbilo a mám radost z toho, že to Monero, prostě, že tam to z principu jako nejde, že už to, jak je to celý nadizajnovaný, už celá ta síť prostě vylučuje, aby se něco takového dělo, což se mi na tom líbí a proto ten projekt mám rád. Já jsem někde slyšel, že když jsi si bral svoji ženu, takže jste si nechali datum svatby zapsat na blockchain. Můžeš mi k tomu něco říct? No, my jsme měli svatbu, protože my jsme nechtěli mít na svatbě jako úředníky od státu, takže jsme měli svatbu, jako podepsali jsme prostě nějaký papíry na úřadě a pak jsme si udělali svatbu, kde byli prostě všichni lidi a tak a tam nebyli úředníci a neměli jsme to jako státní, neměli jsme tam státní znak a tyhle věci a bylo to udělané přesně tak, jak jsme chtěli a mimo jiné jsme tu svatbu právě zapsali do blockchainu, nejenom ten datum, ale zapsali jsme si tam nějakou větu, že jsme se vzali. Ta transakce pořád někde je. Když máme na svém kanálu svatební video, tak pod ním bude asi link na tu transakci. Hele, to je strašně hezký. Pamatuješ si, kolik jste za to platili? Já nevím, ale mám. To bylo, Jo. to se vešlo do těch 80 bajtů, takže to bylo prostě skoro nic, jako myslím, jako pár korun. Je Jako to fajn, bylo. kdy... Jak je to do toho, jak se jmenuje, operator, tak tam se vejde nějaký ten malý textík, tak to jsme tam hodili jenom do toho. Já jsem někde viděl fotky, že tvoje žena snad měla i černý šaty, jestli si dobře vybavuju. Měla černo-bílý šaty, no, a já, no. Že to nebylo takový úplně jako, Ta nejenom svatba byla bez znaků, v ale žlutých krvách, taková anarchistická. no. Jo. Jak si na tom s kryptem, jestli můžeš říct jako v poměru fiat krypto, když jsi mi psal, že jsi jako většinou v kryptu, tak jak bys to rozdělil? Já asi ze stejného důvodu, proč si myslím, že prostě moje transakce jsou moje transakce,
tak si myslím, že to není něco, co bych chtěl takhle veřejně jako konkretizovat, protože k tomu úplně nevidím důvod. Je to přesně takový to, že já nemám rád takovou tu filozofii, jako kdo se nemá, kdo nedělá nic špatného, nemá se na co stydět. Protože já nedělám podle mě nic špatného, ale nevidím důvod, proč bych měl sdělovat jako sdělení svých peněz, ale prostě většinu mám v kryptu, no. Můžu i Jasně. říct, že valnou většinu mám v kryptu, drtivou Tak, většinu. jo, to si myslím, že je naprosto, naprosto přesné číslo. Máš to v kryptu, jenom že ti to tam leží a podporuješ tím ty projekty, nebo se snažíš to nějakým způsobem jako i utrácet a nějak to jako, aby se zasloužilo tu adopci? Jako většina těch peněz mi tam leží, protože to mám jako úspory, ale samozřejmě s tím platím, takže já kryptem platím jako v podstatě furt, což znamená, že mám nějakých pár malých drobáků mobilu, kterýma platím prostě nějaký takhle pohotovostní platby, pak mám jako trezor, ve kterém mám jako uložený jako už víc. A převážně v tom držím úspory, ale zároveň, když vidím nějaký obchod, který přijímá kryptoměny, tak tím zaplatím přesně z toho důvodu, aby se to prostě jako dělo. Což znamená, že když jako si chci něco koupit třeba na netu a vidím víc obchodů a jeden z nich nabízí platbu v kryptu, tak si to nakoupím tam a tak. No. A plus přijímám platby v kryptu, takže mě platí lidi v kryptu a já sám platím v kryptu, takže. Hele, taky máš ten pocit, jsem taky, že ho zavedl nějaký donaty, bylo by asi smutné, kdyby tenhle kanál je neměl jako v kryptu. Taky máš tu zkušenost, že jako většina těch donatů je přes kryptoměny, že v tom fiatu jako přijde málo? Ne, to bude Jo. specifikum kanálu, který je zaměřený na krypto. Já mám kanál zaměřený na anarchokapitalismus. Kryptu se občas taky věnujeme. Mimochodem, to si teď můžu udělat reklamu, doufám. Samozřejmě, samozřejmě. Budeme mít skvělý livestream se Slašem, takže do studia Svobodného přístavu, když se podíváte na net kanál Svobodného přístavu na YouTube, to je, tak nám příští čtvrtek přijde Slaš od 7 večer a budeme se s ním bavit právě o kryptoměnách. Takže náš kanál se částečně zabývá kryptoměnami, ale primárně se zabýváme anarchokapitalismem a zdaleka ne všichni anarchokapitalisti mají krypto a celá řada z nich hodluje a nechtějí to posílat, takže většina jako zdrojů nám přichází ve fiatu. Věř tomu, že my všichni tady máme na ten tvůj stream se Slašem už daný upozornění. A musím říct, že na Discordech se to řešilo už, hele, dřív než jsme si psali my dva spolu, takže nějaký třeba 14 dní, 3 neděle zpátky už jako se to tam dávalo. Mám pocit, že při tom tvém posledním streamu, takže jako už všude to kolovalo, že všichni si psali do diáře, že jako musí se Aha. k tobě podívat na Slaše. Takže hele, myslím si, že úplně jako to reklamu nepotřebuje, no. To nevěděl vůbec, že se to takhle šíří. Teď jsi říkal, že jste jako anarchokapitalistický kanál, tím pádem moc ne to krypto. Jaký je vlastně rozdíl mezi anarchokapitalistou a kryptoanarchistou? On to nemusí být rozdíl, já to považuji za obojí. Prostě anarchokapitalismus vnímám jako nějakou nadmnožinu a kryptoanarchie je vlastně implementace anarchokapitalismu do nějakého virtuálního světa a do světa peněz vlastně. A tím myslím těch skutečných dobrých peněz. A to jsou ty, které nejsou pod kontrolou jako centrální banky. Já si právě myslím, že to musí jít jako ruku v ruce a Určitě. myslím si, že budou jako jenom malý výjimky anarchokapitalistů, který prostě nejedou v kryptu. Ne, myslím, že docela hodně Jo. anarchokapitalistů nejde v kryptu, ale takhle. Rozhodně si nemyslím, že to nějak v rozporu a naopak jako i že jo, ten Timothy, mě to vypadlo, sakra, ten manifest od Timothyho, no ten manifest krypto, ten právě píše, že ten tam sám píše, že je to implementace anarchokapitalismu vlastně. Já si totiž právě říkám, jako, že anarchokapitalista musí být ve fiatu strašně nešťastný člověk. Myslíš, že No, ne? já nevím, no. Jako asi jo, možná jak kerej, těžko říct. Ale prostě obecně náš kanál, já jsem řekl sice, jako, že jsme jako kryptu se věnujeme jako ve vedlejším, ono je to tím, že máme těch témat prostě hodně a krypto je jedno z toho, takže to není, že bychom to nějak jako nechtěli podporovat, nebo že bychom byli jako proti, my jsme naopak plně jako pro krypto, akorát se věnujeme prostě i spoustě jiným tématům. Třeba jako moje asi nejzákladnější téma je vzdělávání, školství a podobně, ale pak řešíme jako spoustu dalších, takže jako krypto je jedním z mnoha témat a vlastně kryptoanarchismus a anarchokapitalismus mi přijde jako plně
plně kompatibilní, čili jakože vlastně ten kryptoanarchismus je implementace anarchokapitalismu podle mě potom jako do nějaké oblasti. Já jsem ti totiž chtěl říct, že hele, já jsem čekal, že když jako dám ty donaty, tak nemůžeš dát jenom v kryptu nebo jenom ve fiatu, že jo, dal jsem v oboje, tak jsem si říkal, že lidi se budou chtít zbavovat těch hnusných peněz státních, navíc prostě to krypto, kor teď v nějakém jako bullrunu, jestli je tady bullrun, jakože asi je, tak ho nebudou chtít pouštět, budou to chtít hodlovat a hele, mě jako z těch pár donatů, co přijde, tak jako třeba já nevím, 2% jsou ve fiatu, zbytek opravdu jako chodí ve všech možných kryptoměnách, až mě to teda překvapilo, že právě tahle komunita je jako hodně ochotná tím platit, podporovat tím, posílat to jako dál, že opravdu nejsou mezi náma jenom ty, co to tam prostě jako šušní a nepustí to z té peněženky ven, no, to mi udělalo radost velkou. No, jako u nás je to spíš tak, že spousta těch lidí, kteří třeba mě sledují, tak kryptoměny ani jako nemají. Což třeba vidím z těch dotazů a podobně, že prostě když něco říkám o kryptu, tak se mě potom různě ptají. A z těch dotazů je vidět, že se strašně často ptá člověk, který s tím jako nikdy osobně jako nic nedělal. To je pravda. Prosím tě, tadyhle píše tři do komentářů, já to přečtu, na to zapomenu. My pořádáme na podzim, na jaře, na podzim, na jaře v Praze Crypto Summit dvoutřídenní, jak nám dovolí Muribundus, tak tři píše, jestli bys nám tam udělal přednášku, já si myslím, že asi rád, viď. Jo, asi rád, tak ale musíš mi to napsat někam. Když mi to napíšeš, já to zapomenu 100% tady, takže když mi to napíšeš, tak jo. Výborně, prosím tě, tři, máme to přislíbený. Musíme dát dokupy datum. My ta datum máme, protože já ho nemám v hlavě, jo, ale který to vymyslel tak, že je nějaký obrovský jako eterový summit ve Francii, takže vlastně, když on skončí a my začneme, takže by byla třeba šance, že bychom se nějakého toho zahraničního hosta mohli jako do té Prahy přitáhnout, tak ale víš jak, no. Víme, prdy nám otevřou hranice a No. kdy prostě vůbec se budeme moct jako vidět, že jo, osobně. To Pořádáme prostě tak je. konferenci 6. února o vzdělávání zase, takže. To taky musí být hodně napnutý asi, veď, jestli to. To jsem hodně napnutý, protože pro nás je to největší akce, kterou máme. A musím říct, že no nevím, jak to, nevím, jestli to vyjde. Jako já fakt doufám, že jo, ale samozřejmě počítám s tím, že nám to možná zruší, takže už jako vymýšlíme plány, co dělat, až to nepůjde, no. Hele, takhle já jsem doufal, že nás nechají všechny jako si ještě na Vánoce vydělat a zavřou to prostě jako v lednu totál, jo. Teď se zase doufám a myslím si, že nejsem sám, že spousta živnostníků doufá, že to třeba opravdu začátkem listopadu otevřou ještě, aby jako člověk třeba 3 den děle měsíc té vánoční sezóny jako měl šanci prostě jako si užít, no, tak. Já jsem se ptal svých podporovatelů a diskutujících anarchokapitalistů na fóru, jestli si myslí, že nám povolí tu konferenci. Jenom jsem udělal takovou anketu, jako kdo si myslí, že jo, kdo že ne a proč a tak. A nejlepší odpověď, kterou jsem tam četl, ta byla: hele, Urzo, hoď si mincí a ono ti něco vyjde, to bude nejpřesnější, protože oni o tom rozhodnou úplně stejně. Takže oni si taky hodí mincí a podle toho, jestli to vyjde nebo nevyjde. No. Což bohužel mi přijde jako taková nejvěrnější odpověď. No. Tím jsi mi připomněl, já jsem dneska viděl nějaký rozhovor někde na internetu se Zaorálkem, ani nevím, kdo ho ved, a ten Zaorálek tam říká, no víte co, oni taky jako byli lidi, kteří nám prostě říkali, že to bude takový jako 50 na 50, jako jestli to sem přijde nebo nepřijde. Tak jako co jsme měli dělat, že jo? A ten moderátor mu říká, no a kdyby vám někdo řekl, že je 50% šance, že na vás spadne kovadlina, tak se jako nepřipravíte? Jo, takže to jsi mi připomněl s tou korunou, no, že to možná No. dopadne stejně, no. Ale tak hele, budeme pozitivní. Hele, možná jsme si trošku jako nahráli na téma, který já jsem si chtěl nechat ke konci, ale mně se líbí, když ty v těch tvých streamech modeluješ ty situace, jak by prostě vypadaly v tom ANKAPu, jak by to bylo s policií a se školama, že jo, se silnicema, ty silnice si myslím, že jsou jako větším téma, kdo by stavil silnice. Přemýšlel jsi nad tím, kdyby takováhle, budeme tomu říkat pandemie, i když těžko říct, jak to všechno je. Kdyby to přišlo ve chvíli, kdyby tady prostě byla anarchokapitalistická společnost, neměli jsme tady to státní zřízení, jak by se k tomu ta společnost vlastně postavila, jak by to řešila, byly by nějaký lockdowny a tyhle věci? Ale samozřejmě jsem nad tím ani nemohl nepřemýšlet, protože je to, na co se mě všichni už minimálně půl roku furt se ptají. Takže o tom přemýšlím docela často. A je asi hrozně důležité zmínit, že všechny tyhle ty věci jsou prostě nějaký predikce, které můžou a nemusí sedět. Jo. Já to vždycky řeknu dopředu, ale potom stejně slyším, jako Urza řekl, že to bude vypadat takhle a takhle. Já samozřejmě nevím,
něco takového vypadalo ve státní společnosti. Nějakým způsobem si to modeluju, ale pořád říkám, je to nějaký můj model a můj odhad. Každopádně myslím si, že jako stejně jako ve státní společnosti, tak i ve státní společnosti má spousta lidí zájem na tom, aby se nešířily prostě nemoci, které jsou potenciálně nebezpečné nebo nebezpečné. A myslím si, že přesně jde pak jenom o to, jakým způsobem toho dosáhnout. A je hrozně zajímavý, že když vidíme, jakým způsobem dosahuje svých cílů stát, tak to většinou mu moc nejde. Oproti tomu většina jako tržních subjektů na volném trhu funguje jako líp. A je hrozně zajímavý, že všichni jsme tak nějak viděli už jako za minulého režimu, že ten stát prostě není schopný jako nic, není schopný dodat prostě toaleťáky. Ale z nějakého důvodu si myslíme, že ten samý subjekt se není schopný dodat toaleťáky, aby bylo víc, přitom to je jako triviální úloha docela. Že dokáže dodávat věci jako spravedlnost, vzdělávání, zdravotnictví a podobně. A ono, když se potom podíváme na to, jak vypadá státní celkově boj s koronavirem, tak tam postrádám jednu naprosto zásadní věc. A to je vůbec vyhodnocování toho, těch dat, co se děje. Prostě ty opatření přicházejí v zásadě na politickou objednávku. Jo. Ty přicházejí víceméně také, jak politikům jde o preference. Že jo. Prostě demokracie je o tom, že kdo je lepší populista, tak ten má výhodu. To je prostě jako vítězná strategie v demokracii je být populista. Což znamená, že ty opatření za prvý chodí tak nějak náhodně, moc se jako nevyhodnocují data, daleko více vyhodnocuje, co na to řeknou lidi. My teď jsme viděli, že jako opatření před volbama byly hrozně jako jemný, aby potom hned po volbách se to prostě zařízlo, že jo. To samozřejmě, jo, pak už se ukazují, jako, že pravděpodobně ty data už byly známý dřív, ale že byly schválně pozastavovaný, aby se to nemuselo dělat a tak podobně. Takže prostě je strašně moc politického vlivu, který vstupuje do toho, jak ty opatření budou a nebudou fungovat a daleko víc než to, že by to někdo vyhodnocoval prostě jako v datech ve smyslu jako kolik lidí onemocní, který ty opatření skutečně fungují a který ne, tak se prostě vláda snaží, aby bylo vidět, že něco dělá a tehdy, kdy je to politicky zrovna jako žádoucí. A prostě my pořád vlastně nevíme, který opatření jak moc fungují. Tohle to je, že prostě, a přitom ono by se to dalo zjišťovat, protože tady máme jako je krásný příklad, že máme jako různé země, které mají různé kombinace opatření. A teď samozřejmě, kdyby bylo dostatek jako tým matematiků, který by sbíral ty data a očišťoval by ty jednotlivé vlivy od sebe, tak by se dalo zjistit, které opatření jsou jak účinný. Jenže tohle to na to vlastně vláda jako spíš kašle, protože jim jde o to hlavně dělat politicky průchozí program, než s tím jako skutečně něco dělat. Jo. Takže jim jde o to prostě nestratit preference. No a v té volnotržní společnosti tam by bylo spousta subjektů, které by šlo hlavně o to, aby se ta nemoc prostě nešířila, protože to pro ně znamená ekonomicky obrovskou ztrátu. Jo. Ku příkladu zdravotní pojišťovny. Jo. Teď jsou zdravotní pojišťovny v podstatě jenom jako centra přerozdělování, protože tady nemáme zdravotní pojištění, ale máme tady zdravotní daň. Jo, pojištění je vlastně služba, která se platí dobrovolně, kalkulují se pojištění na základě nějakých rizik a potom toho plnění. Jo. My tady máme něco, co je v podstatě znaky daně, protože je to placeno nedobrovolně a to, kolik člověk zaplatí, vůbec nezávisí na tom, jak moc je rizikový, ale závisí to vlastně na tom, jako jaký má příjem. Takže potom je jasný, že takováhle instituce, která v podstatě funguje jenom jako přerozdělování peněz od lidí jako někam, tak potom nemá moc zájem jako cokoliv pořádně řešit a ani nemá jako ty možnosti, že jo, už protože to, že všichni musí být pojištění. Hele, myslím, ano? Jo, tak napadlo, myslíš si, že teď teda jako spousta z nás muselo zavřít a přestat jako pracovat, že jo, z důvodu nějakého nařízení? Otázka, jestli prostě jsou některé ty důvody a některé ty uzavírky jako smysluplní nebo nejsou. Nicméně myslíš si, že v té nestátní společnosti by ty lidi sami jako dobrovolně řekli, hele, tak dobrý, tak teď nebudeme prostě 3 neděle vydělávat. Nebylo by to tak, že by je právě hnala ta touha toho zisku a víš, jak to myslím? Já se moc omlouvám, že jsem to vzal takhle dlouze, já jsem se k tomu chtěl dostat, ale znám, že ten můj úvod byl jako byl moc dlouhý, tak já to zkusím teď zkrátit a ono já se k tomu přesně dostanu. Je spousta subjektů, který mají zájem přesně na tom, aby ty lidi nebyli nemocní, zejména ty zdravotní pojišťovny, ale je to jako i víc.
A oni samozřejmě ty zdravotní pojišťovny budou mít tohleto ve smlouvách, v momentě, kdy to bude dobrovolné pojištění a ne povinný, že jo. Jinými slovy, prostě kdo se bude chovat nerizikově, tak bude mít nějaký pojištění, kdo se bude chovat rizikově, bude mít nějaký vyšší pojištění, a kdo se bude chovat nějak úplně blbě, tak ten tomuto pojištění třeba zruší nebo vypoví smlouvu a podobně. A tyhle ty zdravotní pojišťovny by rozhodně vyvíjely tlak na lidi, tím se dostáváme právě k té otázce, aby se chovali nějakým způsobem. Nicméně ten způsob je zase o to. Pojišťovny, na rozdíl od těch politiků, dělají to, že tam mají spoustu těch matematiků, kteří počítají ty rizika. Jo? Když se pojišťujete na cokoliv, tak ty pojišťovny ví, jak se jim to vyplatí nebo nevyplatí. Oni to musí vědět. Což znamená, že ty pojišťovny by byly ty, které by měly největší zájem na tom, aby zjistili, které opatření skutečně fungují a které opatření nefungují. A teď by se například zjistilo, já ne, my tady nikdo neví, já to nevím, ale oni to bohužel neví to ani ministr zdravotnictví, neví to tady nikdo, což je do nebe volající, protože už je to tady jako mnoho měsíců a ještě se jim nepodařilo zjistit, který ty opatření, jak moc jsou efektivní. Jo? No, oni mu to chtěli říct v té hospodě, že jo, jenomže tam ho prostě vyfotili, no. No, přesně tak. Jenže když vlastně se podíváme na to, jak fungují pojišťovny, každá pojišťovna, tak ta si zjišťuje ty rizika a zjišťuje si je velice dobře. Oni vědí, oni prostě ty pojištění, to je z ekonomického pohledu, je pojištění stejné jako sázení. A oni si prostě propočítávají ty rizika, je to prostě nějaká pojistná matematika, která funguje tak, že ta pojišťovna prostě má zjištěný, co a jak, kolik má stát a podobně, a k tomu potřebuje vědět, který ty opatření jsou a nejsou efektivní. Takže by se třeba zjistilo, a teď prostě vás neberte za slova, já nejsem zdravotník, já to teď říkám jako příklad, mohlo by se to zjistit i naopak a ten příklad se jenom upravte. Takže by se třeba zjistilo, že je velice efektivní, když nosíte roušky, a je třeba velice efektivní, když si myjete ruce dezinfekcí, a je velice efektivní ještě něco třeba, a oproti tomu není efektivní, já nevím něco prostě, nějaká, třeba jako zůstat týden doma, nebo to jsem si teď vymyslel. A teď ty pojišťovny by samozřejmě chtěly po těch svých klientech, aby dělali to, co je efektivní, a kašlali by na to, co není efektivní. A podle toho by se to potom řídilo, což znamená, že samozřejmě, kdyby ten člověk, spousta lidí by si mohlo říct, jako, hele, já na to kašlu a nebudu dodržovat žádný opatření a prostě co, jako. Jenže, protože teď nemá žádnou motivaci to nedodržovat, než se mu to zakáže. Jenže v ten moment, kdyby už mu to potom ovlivnilo třeba výrazně cenu zdravotního pojištění, nebo by potom jako to pojištění ztratil, tak by si to ty lidi dvakrát rozmysleli, jo. Protože ono zejména v téhleté době, kdyby si ten člověk potom musel rozhodnout, jestli když onemocní tím covidem, tak jestli si potom celou tu léčbu a ten případný třeba ventilátor a podobně zaplatí sám, anebo jestli se bude radši prostě nějakým způsobem chránit a dodržovat nějaké opatření, které by samozřejmě ty pojišťovny už věděly, které jsou efektivní a které ne, tak potom by to podle toho taky vypadalo. A samozřejmě ty pojišťovny nejsou jako jediným, i když asi jako hlavním jako ekonomickým subjektem, který má ekonomický zájem na tom, aby ty lidi byli zdraví. Ona je to i spousta jako jiných subjektů, kde se ty lidi scházejí, že jo. A oni samozřejmě nechtějí, aby se ty zákazníci vzájemně nakazili, že jo, protože potom o ty zákazníky přijdou. Což znamená, že zase můžou obchoďáky zavést nějaké prostě svoje vlastní opatření a nařízení, ve kterých prostě zase budou líp vědět než ta vláda, co a jak funguje a co nefunguje, respektive oni prostě budou mít motivaci k tomu, aby to věděli. Na rozdíl od toho, kde je to tady, kdy prostě ta vláda dává nějaké nařízení, prostě všichni slepě následují a to je celý, že jo. A ani není žádný jako momentálně jako velký dobře placený tým lidí, který by měl ekonomickou incentivu vůbec jako zjišťovat, jaký opatření mají a nemají smysl, což by přesně v té volnotržní společnosti bylo. Hele, já jako jedno pozitivum, jo. Já jsem jako z tohohle celého znechucený, protože já už jsem říkal několikrát, já mám v práci dvakrát do roka sezonu a dvakrát do roka mi na ní prostě vyšel lockdown, jo. Takže to není úplně pozitivní, ale mám pocit, že v tom březnu, kdy nám slíbili do každé schránky roušku, hele, dívám se každý den, ještě do dneška jako nepřišla teda, jo, ale tam se jednoznačně ukázalo, že ten stát jako zklamal. Byť to bylo v úzovkách na blbých rouškách, ale prostě ty lidi viděli v praxi, že ten stát zklamal. A najednou se jako rozjela ta decentralizace. To znamená, všichni začali dělat ty roušky, šít si je, dávat si je a vlastně ten trh, ta společnost začala fungovat sama, když prostě zjistili, že ty jejich vůdci stojí prostě za prd. Mě to trošku, když to vrátím k tomu kryptu, uklidňuje v tom, že pokud ty lidi budou takhle smýšlet a přemýšlet jako dál, tak ono vlastně stačí, aby ten fiat jako měl nějaký drobný zádrhel, anebo že ty lidi strašně brzo přijdou na to, že ten fiat taky není úplně jako dobrá měna.
A jestli takhle stejně rychle přejdou prostě na nějakou alternativní měnu, jako přešli na šití roušek, tak mi to vlastně přijde nakonec jako celkem pozitivní věc. Jo, ale ještě si musíme počkat, protože zádrhel v kryptu momentálně teď podle mě nestačil, protože my napřed musíme mít rozumnou infrastrukturu, aby se ten Bitcoin dal dobře používat. No. Momentálně, když chci používat krypto, tak musím já vynaložit víc energie na to, abych ho používal. Jo. To tak prostě je. Já to dělám, protože mi to stojí, protože to dělám z ideových důvodů, protože to dělám z ideových důvodů už od začátku. Ale cokoliv má být masivně používáno, tak musí být především jednoduchý pro lidi. A to krypto zatím ještě není. Ve smyslu, že by dokázalo dělat všechno to, co člověk jako běžně potřebuje. Jasně, běžná peněženka je strašně jednoduchá, to je pravda, jenomže pořád jako nemáme vyřešených spoustu věcí, jako třeba trvalý příkazy v kryptu. Jo. Není žádný rozumný jako software, který by pro člověka řešil trvalý kryptopříkazy. Jo. To mi připadá jako jeden z tak, jako, a to je jenom jedna z mnoha jako věcí, který jako ještě čekají na ten vývoj. A já věřím tomu, že to jako přijde, že se musíme počkat. Ale myslím si, že kdyby teď přišel zádrhel v kryptu, tak prostě jako lidi nepřejdou globálně ještě, teda já jsem řekl v kryptu, myslel jsem ve fiatu. Kdyby teď přišel zádrhel ve fiatu, tak lidi podle mě nepřejdou globálně k fiatu, protože jim to nenabízí zatím ten komfort, který jim nabízí prostě blbá banka. Hele, je to tak, no my jsme řešili v pondělí u Kuby Královanského, že vlastně ty těm lidem jako dáváš peníze budoucnosti a říkáš jim, vemte si tušku, papír, lopatu, napište si 24 slov, jděte zakopat na zahradu, že jo, což Přesně tak. jako se vracíš jako spoustu zpátky. Hele, já třeba jako na Ethereum používám Argent peněženku, která je vlastně smart kontraktová a tím, že ty máš jakoby sám přístup tomu smart kontraktu, tak prostě nemáš sít, jo. A když někdo z nováčků jde do Etherea a jako ptá se mi na peněženku, tak kromě jako spoustu jiných věcí, že už má v sobě jako prostě nějaký decentralizovaný finance a může tam jako různě spořit a ukládat a tak, tak jsem říkal, hele, prostě super, že jo. Vente si ji, protože ta je bez sídu a je to vlastně jako by dáš pryč jednu věc, která si myslím, že spoustu lidí musí znechutit, protože hele, já abych měl jako na CD fotoalbum. Jo, Tak protože když jako to se se opravdu dá budeš schválit. chovat, víš, když se opravdu budeš chovat jakože tak, jak máš, a na každou peněženku, kterou potřebuješ na něco vyzkoušet nebo jako na něco chceš, tak si to budeš jako někam, že ho schovávat a tak, a nebudeš si to fotit a já nevím, co všechno. Tak když v tom kryptu seš bejt a chceš zkoušet nové věci, tak se z toho vlastně na chvilku zblázníš a budeš plavat v sídech, že jo. To já si úplně jako nemyslím. Jako já mám prostě jeden seed, na kterém mám jako to, co mi za něco jako stojí, nebo jeden, no pár seedů prostě. Ale jako pak mám strašně moc malinkých jako seedů, který ani nemám nějak pořádně zabezpečený a na kterých mám prostě na každém pár set nebo tisíc korun. Jako. No jasně, no, takhle skončíme, že jo, protože kdybys to měl dělat jakoby poctivě ze vším, tak jako, myslím si, tuto je věc, která ty lidi jako hodně, hodně odradí, ještě o to víc, že vlastně jako je to to první, co oni musí udělat, ještě jít do krypta, tak je prostě napsat si seed, že jo, protože bez toho se jako nehneš, pakliže nechceš nějakou prostě papírovou peněženku, tak se bez seedu nehneš a tohle je škoda, no, že opravdu asi musíme zamakat na tom, aby prostě to prostředí bylo trošku víc jako uživatelsky příjemný a víc jako věcí fungovalo na pozadí. Protože ty jsi programátor, že jo. V kryptu je většina jako technických lidí, ale dokážu si prostě představit, nechci nikoho urazit, ale prostě to bych vysvětlovat jako někomu netechnickému, nějaký prostě, já nevím, ženský tamhle, která prostě celý život jako se živí tím, že já nevím, sbírá jabka v sadu a teď jí budeš prostě jako vysvětlovat tyhle věci, no, to asi úplně není jako pro všechny Tohle asi úplně. každý pak vidíme v něčem jiném, protože mě třeba síť zrovna nepřipadá jako žádná hrůza, jo, protože mně přijde naopak jako hrozně dobrý, že můžu mít seed, který si můžu vlastně zapamatovat teoreticky i prakticky a potom nemusím mít už vůbec nic a můžu, já nevím, přejet hranice prostě a můžu mě tam slíknout do naha a prohledat a já se na druhé straně koupím ten trezor a mám zase to, co jsem měl. To mi přijde skvělý. Jako. Čili seed zrovna, ale jako chápu, že to má uživatelské jako problém. Ale jako zase každý, jako se koukáme na něco jiného, jako mě třeba seed nepřijde jako, tak, jako takový problém, ale věřím tomu, že spoustě lidí bude připadat jako problém. Mě třeba v tom komfortu spíš brání trošku jednak, jako jak jsem říkal, ty trvalé příkazy a potom, že je prostě technologicky nebo technicky náročný, ne technologicky, to jsem řekl, technicky náročný, když třeba chci přijímat platby, chci, aby to fungovalo dobře, chci generovat adresy. Ono to jde samozřejmě, ale je třeba, aby člověk něco pro to jako udělal,
A je to mnohem složitější, než si pořídit jako terminál na platební karty zatím. No, jasně, no. Už je samozřejmě, že jo, pár projektů, který jako tvrdí, že zvládnou to, že vlastně na svůj jako stávající platební terminál dáš nějaký firmware, který to bude umět, ale hele, my jsme to řešili dneska odpoledne, že je spousta takových jako těch centralizovaných firm, který ti prostě tvrdí, že máš u nich krypto, že jo, teď do toho lítne PayPal. Ono to ty lidi prostě láká z tohohle toho důvodu, že jo? A je to vlastně i No, ten důvod těch hackerů, jako hackři dneska, když chtějí někoho okrást na kryptu, tak vlastně sází na jedinou kartu. A to jako prostě jednoduchost, že jo? Pošlete mi Bitcoin, já vám pošlu tři. Ty vole, super. Jako proč bych to měl někde jako poskytovat někomu likviditu místo nějaký procenta, když tady můžu jako na jednu adresu poslat prostě Bitcoin a dostanu zpátky tři, no. Jako lidi to chtějí jednoduchý. Hele, já si taky nemyslím, že sít jako je špatně. Ale pravda je, že se o tom bavíme jako z pohledu lidí, kteří v tom jsou a vlastně více za tím sítem schovanýho, že jo? Vidíš tam tu krásu prostě toho zahešovaného v těch slovech a jako ve výsledku je to strašně krásný, jo? Ale když to prostě učíš někoho novýho a první, co mu řekneš, hele, tak tadyhle si stáneš peněženku, normálně fotíš QR kódy, platíš, ale teď teda to jdeme jako spolu napsat, tak to prostě jako vypadá divně, no. Já ne, tohle je jako subjektivní, já úplně chápu tu námitku, jenom třeba já jsem spoustě lidí jako vysvětlila krypto a tak tohle zrovna třeba nikomu jako nevadilo. Ale tak, ono, jak říkám, tohle to bude hodně individuálně, úplně jako chápu tu námitku a umím si představit, že to pro spoustu lidí bude zrovna jako sít odrazující prostě, no. Ale jako myslím si, že celkově pak jde taky o usnadnění přijímání krypta obchodníkům, že jo, protože ono ty, když člověk chce přijímat krypto, tak proto musí jako docela hodně udělat. A když je to někdo, komu je to jako jedno, tak proto nemá úplně takovou motivaci. Ale to si myslím, že je všechno otázka času. Já si myslím, že všechny jako ty projekty existují a budou existovat. Plus ještě, jak tady bylo zmíněno, velký centralizovaný firmy, u kterých si uložíme jako krypto. Já nemám žádný krypto u nikoho jiného než na svých prostě sídech. Takže já mám všechny krypta u sebe a nikdo mi nedrží žádný moje krypto za mě. To je poměrně pro mě jako důležitý. Vždycky jenom na chvilku, když jsem potřeboval třeba něco vyměnit nebo takhle, tak to pošlu jenom na to a pak si to zase pak tam zase u sebe. Takže jako nenechám si dlouhodobě nikde ležet jako žádný svoje prostředky jinde než u sebe. Ale myslím si, že je v pohodě mít systém, který bude kombinovat obojí, což znamená, že mě vůbec jako nedráždí představa, že 90% uživatelů bitcoinové sítě bude mít uložený bitcoiny někde na PayPalu nebo na nějaký burze nebo já nevím kde, prostě v nějaký jako mega peněžence, kde jim budou krát hekři a 10% těch lidí je budou mít uložený prostě na svém jako kryptostýlu zakopaném na zahradě. A myslím si, že to je jako obojí v pohodě a že se mi na té síti i líbí, že dokáže kombinovat jako tyhle ty dva přístupy. Hele, mně se teďka líbí, já čekám, objednal jsem si, čekám zase na nějaký to QIC, úžasný. Ale mám peněženku Monolith, jsem si stáhnul, která kombinuje tyhle ty dvě věci. On to je smart contract peněženka a zároveň má v sobě, spolupracuje prostě jakoby s platebníma kartama. Takže ty v té jedné apce máš prostě tu naprosto jako decentralizovanou peněženku, na kterou se ti jako nikdo nedostane. Ale spolupracuje ti s tou Visou. A ty prostě, když jako chceš tím kryptem platit, tak si vlastně jenom na tu kartu si prostě ty prachy přetáhneš. Do té doby ta karta jakoby na ten tvůj smart contract nevidí, ale ty to máš v té jedné apce, takže ono stačí prostě jako jednou kliknout a pošli si tam ty dvě kila, s kterýma můžeš jako zaplatit někde sám, už ty rohlíky, jo. Tohle si myslím, že prostě je cesta, no, že musíme Já to myslím, že nějak tohle jako... umožňuje třeba i Revolutka nějak. Že Revolutka, myslím, má nějakou možnost, že když Akorát, že člověk zaplatí. ta ti nedá ty privátní klíče, no. No, ne, no, ale jako myslím si, že jo, jasně. To je ono. No, tady prostě máš normálně svoje privátní klíče, máš prostě jako smart contract peněženku a jenom si vlastně přeposíláš prachy na ten kartový účet a všechno máš v rámci té jedné aplikace. Což, hele, jsem zvědavý, až mi karta přijde, vím, že Tree už ji používá, tak jsem na to jako zvědavý, ale tohle mi přijde fajn. No. Pravda je, že dneska s Revolutkou jako ty prachy někde směníš na burze, pošleš si je na kartu víceméně rychle, máš to jako s těma sepama dneska v řádech minut, že jo. Ale já jsem vždycky říkal, že chci mít jako jednu kartu, která umí krypto, jenom z toho důvodu, že budu někde na cestách a najednou prostě jako já nevím, nebude internet, nebude prostě Bitcoin mat, nebude nic a mít takový úplně jako nějaký plán C, možná D,
Jinak jako nemá smysl, že jo, prostě svoje krypto posílat někam jinam. No. Hele, mně se líbí, že tady prostě stavíme jako opravdu nejenom jakoby ten finanční systém, ale my jsme teď třeba řešili, on je tady Přemek Vavrouček, tak mi to připomněl, na Etherový síti běží Audius, což je normálně jakoby decentralizovaná streamovaná hudba, kde vlastně můžou autoři prostě i amatérský dávat prostě svoji tvorbu, dostávají za to i nějaký tokeny, všechno to je prostě napsané v tom blockchainu a vlastně nikdo nemá šanci, díky tomu si vlastně v každém státě poslechneš jakoukoliv hudbu, už ti jako nikdo nebude úplně prostě v Koreji říkat, co poslouchat můžeš a jako nemusíš, že jdeme i tímhletím směrem, že už to přestává být primárně o tom placení a o těch prachách, ale že snad sem jako dotáhneme i lidi, kteří mají trošku jiný zájmy, že jo, umění, muzika prostě a všechny tyhle ty věci, to mi přijde hrozně fajn. Jo, ten svět je určitě bohatý, že jo, podobný jako věci, jako že představí do sociálu, dělá nějaký Steam, já abych si přiznal o tomhle projektu, zase tolik nevím, ale dostává se ke mně různě, že jo, jako to oni mají ten DTube decentralizovaný a tak, takže jako je víc jako kryptoměn, který něco takového dělají. Druhá věc je, že já nejsem moc důvěřivý. Jako v kryptoměny, krom jako těch, jako třeba toho Bitcoinu a Monera, tak já většině kryptoměn právě moc jako nevěřím, ale vlastně jsem rád, že existují z mnoha důvodů, protože je konkurence a přesně pro tohle, že se potom pro ně nachází spousta jiných uplatnění, přičemž já si myslím, že ono nakonec těch uplatnění tolik nebude, ale jak zjistit, kterých je těch pár dobrých, takže se zjistí všechny a ono to zanikne většina a něco zbyde a zbyte vlastně to zlato. Tak on nakonec si myslí, že stejně hlavní roli v tom budou mít ty naši představitelé podle toho, jak se budou chovat a jak moc nás donutí utíkat všema těmahle věcma, že jo? Protože, hele, ty jsme sice na YouTube, ale všichni víme, jak to tam funguje, jak se prostě, že jo, blokujou účty, jak prostě funguje, jak funguje cenzura. Na druhou stranu jsme nějaký platformě prostě jedinýho monopolního hráče, když tam chcem být, jako musíme prostě držet hubu a dodržovat jeho pravidla, že jo. Tohle prostě beru, ale přijde mi to, víš co, v dnešní době, že prostě jsou videa, jsou kanály, který si nemůžeš jako v nějaký zemi pustit, protože prostě ti to tam vláda blokuje. Hele, mně to přijde úplně prostě jako sci-fi. Víš, jakože spousta lidí řekne, že když jako máš nějaký ankapácký smýšlení, tak si prostě o 50 let dopředu, o 100 let dopředu, než tomu jako dospějeme. Ale jako tohle mně přijde úplně jako 50 let někam jinam. Otázka je, jestli dopředu nebo zpátky, ale že prostě v dnešní době ty 4G sítí a já nevím čeho všeho, ti prostě může nějaký papaláš zakázat, jestli se můžeš prostě dívat na, já nevím, video s černochama, nebo prostě, víš, jako, že to je prostě strašný. On to nemůže stejně takhle. Může to zakázat, pokud člověk nevyvine žádný jako úsilí k tomu, aby si to zase odzakázal. Jo? To je zase na tom to krásný. Jako tahle ta síť, a myslím, jako internet je prostě tak úžasná, že ona vlastně právě je na ní hezký to, že ten papaláš to reálně zakázat nemůže. Jako může způsobit to, že udělá nějakou překážku, kterou třeba, pravda, řada lidí neumí sama od sebe překonat, na druhou stranu, když umějí googlovat, tak se to najdou jiní lidi, kteří to překonat umějí snadno. Takže jako zase tady na druhou stranu mi přijde hrozně dobrý, že vlastně reálně my na tom internetu nikdo nic moc jako zakazovat nějaký papaláš jako nemůže. No. Na druhou stranu ono vždycky bude koho stíhat, že jo? Že i ve výsledku prostě ty decentralizované aplikace, decentralizované služby, když bude potřeba tam někoho prostě jako potrestat, jenom aby se ukázalo, že hele, my na vás furt jako dosáhneme, tak jsem to někde říkal, on si prostě najde nějaký grafik, který prostě té společnosti dělal logo, že jo, nebo té dapce dělal logo a potrestá se on, že jo, furt se dají jako teda bloknout nějaký jako adresy a tak, takže asi úplně nejsme, neumíme od nich utéct úplně, nicméně si myslím, že se to prostě jako sune a že to bude lepší a lepší teda, no, a roušky nám to ukázaly. Já si myslím, že bezesporu určitě je fakt, že se vždycky dá někdo potrestat a že i když se na internetu dělá celá spousta věcí, tak vždycky se dá jako někdo chytit. Že? Oni chytají vlastně i všechny ty provozovatele těch dark marketů a podobně, ale zase na jejich místo přijdou jiný, takže prostě jako jedna věc je, že ty věci se dají dělat, druhá věc je, že když u toho člověku dělá chybu, tak je zase potom polapitelný a je to taková jako no, hra, bohužel je to velice smutný a velice reálný, ale myslím, že ta hra těch uzurpátorů a totalitářů proti nám všem ostatním a oni se prostě snaží nám diktovat, jak máme žít
a my se snažíme žít tak, jak chceme my. A oni občas, když se jim to z nějakého důvodu hodí, tak proti někomu z nás použijou tu sílu, aby ukázali, že to, jak máme žít, určují oni. Výbornou připomínku má Havran v komentáři. My jsme s Havranem seděli v Ostravě na pivu a musím říct, že on to měl jako strašně dobře vymyšlený, jak nás oni můžou vždycky zadupat. A píše tady, že vlastně se nemusí vůbec nic zakazovat, ale že vlastně stačí, když jako ty naše činy kriminalizujou. Že? A v tu chvíli je vyřešeno. Možná jako dobrá myšlenka. Ale není to jako vyřešeno, jo. Ono zase potom stačí ty činy dělat tak, aby a nechat se u toho chytit. Že jo? Čili prostě, ano, oni to celý můžou kriminalizovat, tím to celý bude jako blbý, ale ono se to zase dá, ono se zase nějakou cestu najde. Takže prostě je to taková, jako je to takový nekonečný prostě boj těch, kdo chtějí ovládat ty ostatní proti těm, kdo nechtějí být ovládáni. A prostě tohle to patrně bylo na světě jako vždycky a asi vždycky bude. A mně prostě přijde jenom jako dobrý, morální a etický se přidat na stranu těch, kdo se nechtějí nechat ovládat už. Ale tak to je spíš. Já jsem člověk, který nikdy neměl potřebu ovládat druhý a zároveň jsem se nikdy nenechal ovládat. Což znamená, že potom ta moje strana je asi celkem jasná. Zase je spousta lidí, kteří mají jako nějaké mocenské ambice a mají pocit, že ví líp než ty ostatní a že mají pocit, že budou diktovat, jak mají žít jejich životy. Takže to je vlastně taková jako nekonečná jako takový souboj prostě. Hele, já si myslím, že my tady jsme jako všichni v té jedné bublině, že to máme asi jako nastavený plus minus stejně v nějakém tom, v tom jádru toho problému. Nicméně, a teď jsem to úplně člověče zapomněl, tak já teď přišel nějaký dotaz. Co hovoříte, co říkáte na novou evropskou regulaci kryptobankomatů? Za pár dní začne uplatňovat. Hele, jo, to jsem chtěl. Myslíš si, že jim jako ležíme moc v žaludku? Jako lidi s ankapátským smýšlením, lidi, kteří jdou do krypta. Víš, jakože my si tady žijeme v té naší bublině, naučili jsme se celkem jako dobře ti, co chtějí s tím kryptem víceméně fungovat jako v reálných věcech. Já se opravdu tam dneska jako půjčuju, spořím, ukládám, jako ve výsledku všechno. Akorát prostě ten čest to ještě nebere, to je asi jediné, co mi chybí, ale myslíš si, že to není jenom jako takový ten náš píseček, to naše království, ale že těm státům začínáme, jako, že jim začíná docházet, jako, jaká je to pro ně hrozba, tohleto naše smýšlení? Myslím, že spíš ještě ne. Ještě, mají to na háku, myslíš, jo? Myslím, že to mají spíš na háku, no. Jako takhle, jedna věc je, že ono se vždycky dá jako prudit, jo, takže prostě třeba mě. Já už jsem kolikrát byl prostě na fuzilárně a kvůli tomu, co dělám. Jo. Ale to neznamená, že bych státu ležel v žaludku, to si zase nemyslím. Já si myslím, že státu jsem úplně ukradený a myslím si, a důvod, proč jsem na fuzilárně, je, že někdo potřebuje vykazovat činnost prostě, někdo z těch fuzilů tam. A někdo je možná musí práskat, ne? No, tohle to ani nebylo práskání, ale potom to, co se nechci úplně rozebírat, ale s tou kryptokomunitou, samozřejmě krypto je komunita jako větší než ANCAP komunita, ale myslím si, že pořád jsou ještě strašně malí na to, aby reálně leželi jako politikům v žaludku, protože politici mají teď jako dost jiný starosti, takže oni na kryptokomunitu podle mě kašlou, což zase neznamená, že jakýkoliv evropský úředník a jakýkoliv byrokratický šiml nemůže potřebovat vykazovat činnost. A tyhle ty lidi, co potřebují vykazovat činnosti, vždycky potřebují najít někoho. Mám taky dvě oblíbené evropské směrnice nebo nařízení. Jedna z nich reguluje velikost a typy cirkusových stanů. A druhá z nich říká, že když má restaurace na stole lahev olivového oleje, tak musí být v originálním obale a nesmí být v olejničce, do které by se ten olivový olej dolejval. Jo, třeba. A tohle jsou směrnice a regulace, které jako neustále vznikají, takovýhle kraviny. Já jsem řekl takový ty jako úplně, jako spousta takových úplně jako pičovin prostě. A to je, že někdo potřebuje vykonávat svoji práci a na to, aby vykonával svoji práci, za co je placený, musí prostě omezovat ostatní lidi. Takže tyhle ty lidi, je tam celá spousta lidí, kteří sedí v politice, a to je jedno, jestli v Bruselu nebo v Praze. Jo. Já se nechci jako říkat, to dělají z Bruselu, protože dělají z Prahy to samý. Já teda nemám rád Brusel ani tu Prahu, prostě jako Prahu, myslím tím, jako ty politiky, který nám vládnou, ne jako Prahu, jako město. Ale prostě chodí k nám neustále nějaké regulace
A myslím si, že drtivá většina těch regulací není nějaký jako tajný plán a konspirace a že to potřebují ty nahoře. Já to strašně často vidím, jo? Že prostě lidi řeknou, ono se jim to hodí, protože a teď se tím nějaký strašně jako složitý jako konstrukt. Určitě někdy se jim něco hodí, ale myslím si, že drtivá většina těch regulací je, že prostě někdo je placený za to, že vymýšlí regulace a protože za to placený, tak chodí a vymýšlí je prostě. A potom vymyslí klidně, že nesmí být prostě na restauraci dolivatelná lahvička s olivovým olejem, a úplně stejně tak vymyslí jakýkoliv jiný kraviny prostě. A úplně stejně si myslím, že bude někdo regulovat krypto a kryptomaty a cokoliv takového, protože může prostě, protože něco dělá, protože to někde vykazuje a protože pak spousta dalších lidí to bude dělat a vykazovat činnost tím, že to bude kontrolovat. Ale nemyslím si, že se tady zatím děje něco jako cílený tah prostě. A tady bych ještě poslední bych k tomu dodal, já mám strašně rád, nevím, jestli to posluchači znají, ono to tolik lidí nezná, a já to mám strašně rád, a to je Hanlonova břitva. A ta říká, že je to kombinace Okamovy břitvy a Figarova zákona a ty říkají, a ta Hanlonova břitva říká, že nehledej zlej úmysl tam, kde může být vysvětlením prostá hloupost. A mně přijde, že to strašně moc funguje, mně to strašně životně jako rezonuje. Prostě drtivá většina nesmyslů, který na nás stát chrlí, podle mě nemají za sebou nějakou konspiraci, nějaký spiknutí, nějakou prostě jako super zlej úmysl a nějaký génové zlá. Já si myslím, že to je prostě všechno jako, že někdo něco dělá, každý dělá tu svoji práci, že jo, a prostě teď to valej, jo. Hele, je tady dotaz, který se sem teďka možná hodí. Darknet si cestu nenašel, když státy začaly internet regulovat a dneska jde o naprosto minoritní záležitost, kterou používá procento lidí. Nemá strach, že Bitcoin může skončit úplně stejně? Já si hlavně ani ne, já ani úplně nesouhlasím s tím začátkem. Já si nemyslím, jako, že by se dalo říct, nebo dobře, Darknet si, Dark Web si zatím cestu nenašel, ale to neznamená, že je mu jako porad prostě. Já si myslím, že Dark Web způsobují to, že spousta lidí spolu můžou obchodovat, ačkoliv jim to státy zakazují. A nemyslím si, jako, že je finální stav, že Dark Weby jsou mrtvý prostě. Já si myslím, že klidně se může stát, že prostě to začne používat víc lidí. Ono taky asi závisí, jak kde, závisí, jak moc budeme regulovaný a podobně, závisí na spoustě věcí, takže nemyslím si, že jako Dark Web je mrtvý prostě. Možná jde opravdu jenom o to, kolik lidí ho jako potřebuje reálně využívat, že to možná máme stejně jako s tím kryptem, což mi připomnělo komentář, ale já jsem točil v týdnu video o decentralizovaném úložišti videa, kde ty prostě teda, že nahraješ video, ty těžaři to prostě dekodujou, pak se použije Falcon, který vlastně jakoby řeší to úložiště těch dat. Hele, nahraden během chvilky a těžko tě někdo může postihnout, protože prostě jako Etherovou adresu jako blbě zažaluješ, že jo, a tak. A byl tam komentář, že vlastně super, tak teď tady máme jako nějaký video bez cenzury a teď jako co, teď to prostě bude plný jako prasáren a buví čeho. Já jsem toho názoru, že prostě je to přesně o tom, jako jsem říkal v pondělí, že máš to kladivo a buď s tím prostě zatlučíš hřebík nebo umlátíš babičku, je na tobě, jako prostě použiješ. Ale já osobně si myslím, že, a tak to funguje i na tom dark webu, že kdyby tyhle ty služby začaly využívat lidi jako k nelegálním účelům nějakým způsobem víc, takže ten trh, ta společnost sama si to jako zredukuje. Myslíš si, že by to takhle jako fungovalo v ANKAPu, že teda když jako bude něco, co má všem pomoct a teď já tam začnu hrnout takové obrázky malých dětí nebo něco podobného, takže vlastně ty lidi jako, že musí tam nějaká poptávka, jestli ten trh umí sežrat i tyhle ty jakoby černý ovce nebo jak s tím potom naložit, protože každá decentralizace a každý zbavení se nějaký centrální autority prostě může smrdět tím, že to budou lidi používat k nějakým jako špatným účelům, že jo. Tak jako byly, že jo, i tržiště, které zakazovali tohle, že jo. Že jako existovaly tržiště, na kterých jste mohli obchodovat s drogama a zbraněma a čímkoliv a nemohli jste tam obchodovat jako s dětským pornem. Takže nějakým způsobem se to určitě dá. Otázka je samozřejmě, je spousta tržiště, kde s tím dětským pornem obchodovat jde. A proti tomu tohle došlo i bez toho, aby na to ty lidi měli ten darknet, že jo. Takže ono prostě, jako dětskýho porna je jako úplný internet. A prostě jako to se dít jako furt bude. A myslím si, že to není až tak o tom ta otázka, jako jestli si s tím společnost umí nebo neumí poradit, ono to strašně jako závisí
na tom, na jaký technologii to zrovna jako bude fungovat. Jo? Prostě ono něco technologicky jde potlačit na základě toho, že to většina lidí si nebude přát, ale něco taky potlačit prostě technologicky nepůjde. No. Ale ono se jako stejně tak jako to je hrozně zvláštní. Když se lidi ptají, a co když Bitcoinem bude platit za porno a terorismus a podobně. Jenže to je podle mě úplně jako nesmyslná otázka, protože co když cashy bude zaplatit jako za dětský porno a za terorismus. Samozřejmě, že to jde prostě. Jako... To jsem chtěl říct, no, že ten argument mně jako úplně nepřijde fér. Hele, jako tohle je třeba služba, že jo, která prostě nesahá momentálně ve funkčnosti YouTube ani pokotníky, protože prostě jako, že jo, dneska chtějí lidi lajkovat, komentovat, sdílet, chtějí mít jakoby nějakou tu sociální interakci. Tohle jako to nenabízí a myslím si, že my jako lidi z relativně svobodného světa nebo ze svobodné části světa asi ještě nejsme úplně jako hromadně schopní ocenit to, že je tady nějaká decentralizovaná služba, která prostě dovolí lidem na Kubě, aby se dívali na video, který by třeba normálně jako nemohli. Jo, asi se do toho úplně neumíme vžít, ale myslím si právě, že tyhle ty argumenty úplně jako nejsou fér a argumentovat jakoby tímhle na nějaký decentralizovaný službě se to bude zneužívat, protože hele, já jsem byl 10 let v televizi, možná 12 let v televizi a prostě byl jsem u tolika soudů a tolikrát jsem mi jako zvedal žaludek, když jsem viděl, co jsou lidi schopní udělat, ať to prostě bylo jako ubližování dětem, ať to byly vraždy, ať to bylo jako nájemní vraždy a já nevím co všechno. A hele, a to byli prostě lidi, kteří o nějaký decentralizaci, ANKAPu, kryptu, Bitcoinu nevěděli vůbec nic a byl to opravdu, jako byla to spodina společnosti, že jo? A všechno to fungovalo jako po telefonech, po dopisech, po mailech, a kešem po naprosto jako centrálních, centralizovaných a státních věcech, jo. Tak přijde mi, že tohle to je jako od těch lidí taková jako podpásovka, ty útoky. Ale... No, Jo, promiň. no, no, to byla tečka. Jo, to jsem udělal tečku. Mně se teď nedávno ptala kamarádka na jednu věc a to, že viděla nějaký výpočet, který přišel nějaký legitimní, že někdo spočítal, kolik energie žere jako Bitcoin a kolik energie žere Visa a Mastercard, prostě já nevím. Jo, já jsem to viděl, já jsem to viděl. No a ptala se mě, hele, jako to, co na to říkáš prostě, zdá se mi, že ty data jsou jako tam rozumně jako daný a tak. A já jsem jí jako samozřejmě na to potom řekl, jako první věc, kterou jsem jí na to řekl, a to podle mě není zdaleka ta nejdůležitější, to jsem se nechal na potom, já se rád nechávám důležitější věci na potom. Tu první věc mi říká, hele, je to porovnávaný jako s Visa a Mastercard a není tam započítaný energie, kterou stojí celý ten bankovní systém, že jo? Protože ten Bitcoin zdaleka nenahrazuje jenom platební karty, on nahrazuje i všechny ty banky, on nahrazuje práci všech těch lidí v těch bankách, on nahrazuje prostě všechny ty budovy těch bank, které generují energie a tak dále a tak dále. Jo. Takže to je jako první věc, že prostě porovnávat to pouze jako celou bitcoinovou síť, porovnávat pouze jako třeba s Bizou, podle mě nedává úplně smysl. Jako jednak teda kvůli rozsahu, který jako zase jde na vrub, jakože fandí té Bize, že jo, protože tam má daleko víc transakcí. Ale prostě Bitcoin nepokrývá jenom jako to, co platební karta, že jo? Bitcoin pokrývá i to, co všechny banky prostě, co, a teď všechny jejich zaměstnanci a teď všechna energie, kterou ty zaměstnanci spotřebují na prostě cesty do práce a na tu práci a na ty budovy a tak dále. Takže to je první věc. Ale druhá, a to mi přijde mnohem zásadnější, prostě vůbec tyhle ty výpočty přijdou úplně jako na hlavu padlý. Prostě máme nějaký peníze, nějaký fiat, který má spoustu jako nevýhod, prostě není to moc dobrá měna. A teď někdo přijde s Bitcoinem, s kryptoměnama, který nabízí nějaký dobrý měny. A teď na to lidi řeknou, pojďme spočítat, kolik to bude stát jako elektrické energie a když to bude stát víc, tak je to argument proti Bitcoinu. A možná nějaký slabý, ano, ale tato logika by říkala, bereme na valše a přijde automatická pračka. Pojďme spočítat, kolik energie žere automatická pračka. A pokud víc než Valcha, tak to zavrhneme, protože prostě Valcha žere méně elektřiny. Jo. Úplně stejně jako prostě pojďme si spočítat, kolik energie bude žrát, já nevím co. Jakákoliv věc, kterou děláme, prostě když budu vařit prostě jako v oběd trendlíků nad ohněm a kolik elektřiny mi to sežere, když to uvařím jako v elektrické troubě. Jo. A prostě všechny tyhle ty otázky si můžu klást a u ničeho si to nikdo neklade prostě. Jo, kolik elektřiny stojí, když prostě 10 lidí vykope díru a kolik to bude stát, když to vykopu prostě nějakým strojem. A prostě všude, kde dochází k pokroku a kde se nahrazuje něco staršího za něco novějšího, tak se počítá s tím, že to někdy žere prostě, jako ne vždycky, ale že prostě někdy to spotřebovává najednou víc elektrické energie prostě.
protože to je nějaký pokrok. Oproti tomu u Bitcoinu všichni furt řešejí, kolik energie stojí těžičky. A myslím si, že ten jediný důvod, proč to těží je, proč to řeší je, že vidí ty těžaře, že prostě vidí ty farmy, na které jde ta obrovská, jako ten přísun té energie, který a ty oni tam těžejí, že jo. A protože to lidi takhle vidějí, tak to řešejí. Ale kdyby to takhle neviděli, tak to podle mě úplně stejně neřešejí, jako neřešejí, proč myčky stojí víc energie, než, já jsem řekl vlastně myčka, myslím, jsem pračka, prostě než paní na valše. A tak víš co, no, to je, já se tady snažím jako ten graf najít, jo, zatím se mi to teda nedaří, vím, že jsem ho viděl, hele, ono to máš asi jako ze vším, že vždycky máš studie jako takový pro a proti, on si každý vybere to, co se mu hodí a hele, já se obávám, že společnost je v současné chvíli taková, že pokud jí někdo, kdo prostě má trošku nějaký zvučný jméno nebo nějakou autoritu, to prostě předhodí, že takhle se věc má, že prostě krypto je neekologický, protože tolik a tolik a já nevím co všechno. Ty lidi dneska asi nemají úplně jako touhu si ty informace jako ověřovat. Podívej se jako na vše možný aeronety a tyhle ty média, prostě podívej se, jak se je schopný jako fotka, která je typicky z Indie, prostě plná prostě Indů na vlaku, nebo já nevím, kde to bylo vyfocený, jak se je schopná hrnout jako po českém Facebooku a tvrdí, že to je někde prostě, já nevím, v Bohumíně na nádraží prostě. A ty lidi tomu věří a slepě to sdílej, ještě k tomu prostě napíšou, smažte to, než nám to zakážou. Ale já si myslím, že ověřování těch informací, to je to, co prostě lidi neumí, nebo asi nechtějí. Je to zase o té pohodlnosti, no. Upřímně, do nějaký míry souhlasím s tím, že se to děje. Na druhou stranu mě vždycky zaráží, když někdo řekne, že dneska lidi neověřují informace. Upřímně myslím si, že dneska ověřují informace mnohem víc než kdykoliv jindy z historii. To, že je to pořád třeba na naše poměry bída, je sice asi pravda a samozřejmě jako dělejte, než to smažou, je klasika. Na druhou stranu, jako, jak si ověřovali lidi informace tyjo, prostě před 100 lety? Jako to bylo ještě úplně hell, že jo, tam nebyl žádný internet, nic, tam prostě šla nějaká totální státní propaganda. Prostě ty lidi ani neměli možnosti ověřovat ty informace, takže prostě když jim jako jejich vláda řekla, že někdo, že vedlejší země prostě proti ním chystá jako válku a teď byly propagační letáky a kde si to jsi. Tak ty lidi prostě jako si ty informace mohli, jako kolikrát jako dneska je ověřování informací jako vůbec jako nový trend, to se teď vůbec řeší, jo, teď jako prostě s přísunem internetu se poprvé stalo, že normální člověk, který tomu nemusí jako zasvětit život, si může v pohodě ověřovat jako spoustu informací, které k němu jako docházejí. Celá řada lidí to začala dělat. A protože to dělá menšina lidí, tak teď jako je ta menšina, ježišmarja, to je hrozný, lidi v dnešní době, kde to žijeme, oni si neověřují informace. Ale podle mě si vůbec neuvědomují, že dneska ta menšina, která si ty informace ověřuje, to je něco jako úplně novýho, to dřív jako nikdy nebylo, protože ono jsem řekl 100 let zpátky, kdy aspoň měli prostě jako si mohli posílat jako dopisy prostě nebo telegramy. Ale když se pak podíváme ještě jako 500 let zpátky, tak tam už si nikdo nemohl nic ověřovat. A ještě no to tam už to bylo úplně jako o ničem. Což znamená, že podle mě jako teď je historicky první doba, kde si celkem normální člověk může velice dobře ověřovat celou spoustu informací, samozřejmě ne všechny, ale jako můžete ověřit spoustu informací. A celá řada lidí to začala dělat a na základě toho je tady teď poplach jako pomoc, lidi si neověřují informace, ale podle mě ten trend je přesně opačný. Podle mě, jako když se podíváme, jako, jako kdybychom se podívali na nějakou časovou osu a kolik lidí si ověřovalo informace z oficiálních zdrojů, tak si myslím, že ten počet se neustále zvyšuje. Jasně, já tím akorát chci říct, že vlastně ty můžeš, když jim to dobře podáš, tak vlastně můžeš dát jakoukoliv studii, která klidně může být jako obrácená, že jo, a že teda můžeš jim prostě říct, že hele, jako teď já si myslím, že když dneska se zeptáš lidí, kteří o kryptu nic nevědí, nejsou v něm, na krypto, tak ti vlastně řeknou jako dvě věci, že teda jako Bitcoin lítá nahoru a dolů, a druhá věc teda, že jako to, jo, tři věci, druhá věc, že teda se tím jako řeší, že jo, ty vraždy, zbraně a porno a třetí, že to je prostě jako neekologický, že jo. A takže ono, to je víš takový, co. Ale tohle to podle mě není tolik o zjišťování informací, protože je to spíš o přemýšlení o těch informacích. Jakože když jsme se tady před chvilkou bavili o sdílejte, než to smažou, tak tam je to fakt o tom udělat nějaký fact check, jako. Ale myslím si, že zjišťování z těch věcí o tom, že by ty lidi neudělali fact check. Jako první věc, že ty nelítají, no ono to je pravda, oni lítají a je to prostě
výhoda krypta. Lítá to pořád méně, to je pravda, ale lítá to furt docela dost. Já si myslím, že Druhá Bitcoin už je takový stablecoin trošku. Druhá věc, jako zase, jasně, je to teď mnohem stabilnější, než to bylo před lety, ale je to pořád méně stabilnější, než je fiat. Potom druhý, že se tím řeší ty vraždy, porna a podobně, ono je to pravda, oni se tím řeší, akorát, že druhá věc je, že oni se samozřejmě řeší i fiatem, že jo. A tohle to není něco, co by ty lidi nevěděli. A ani to není o tom, že by si to měli ověřit. To je jenom o tom se nad tím zamyslet. Takže prostě ono, když mi někdo řekne, Bitcoinem se řeší vraždy a porno, tak mu řeknu, ano, řeší, a fiatem se taky řeší vraždy a porno. A to není na světě snad nikdo, kdo by to nevěděl. Všichni vědí, že fiatem se řeší vraždy a porno. Přesto ty lidi to nenapadne v tu chvíli, kdy to používá jako argument proti kryptu. A třetí, že to je neekologický, zase to je to samý prostě. Jasně, někdo může udělat studii, že to je ekologický, někdo může udělat studii, že to je neekologický, a na to je potřeba fakt čeky. Na druhou stranu zase jde o prostý zamyšlení, prostě, že je to neekologický. Jako v tom případě je neekologický celá další řada věcí. Je neekologický mít teplou vodu, je neekologický mít prostě sprchu, je neekologický se každý den koupat, je neekologický nesmrdět, je neekologický mít prostě kosmetiku, je neekologický spát v posteli. Prostě všechny tyhle ty věci jsou neekologický. Akorát, že to v nich nikdo neřeší. Hele, a když jsme u toho, ty se určitě stýkáš i s lidma jako mimo tu svoji sociální bublinu. Zase se na novinkách píše o Bitcoinu, zase už jako se ptají na Bitcoin i kadeřnice, vypadá to, že se dostáváme někam do toho roku 2017. Jak tě vnímá okolí, jako lidi, kteří nejsou v tom kryptonalití, když prostě zjistí, že jsi v kryptu? Myslíš si, že už to dneska lidi jako berou s nás, že teda mají na to ten lepší pohled, že se třeba jako zajímají, ptají, chtějí to zkusit? Mě se vždycky zajímali, vždycky se ptali a vždycky to chtěli zkoušet. Takže jako, máš na pažbě několik zářezů za nováčky, jo? No mnoho, jako rozhodně ne, několik, jako určitě několik desítek přímejk a dost možná stovek nepřímejk. A hlavně to, co jediný potkávám, tak od hejtrů, vždycky, když to jde dolů, tak se mi vysmívají a je to hrozně vtipný, protože já už jsem zažil několik těch prostě vln, že jo? A to je vždycky legrační, když v momentě, kdy mi píšou ha Urzo, tak co, konečně to kleslo, konečně se o všechno přišel, ty zmrdé, tak si říkám, jo, je čas to kupovat. Ano, to je to, že ty lidi tohleto nejsou schopní asi pochopit, že vlastně my se na ty pády i tak trošku jako těšíme. Na druhou stranu jako můžou přijít úplně blbou chvíli, že jo? Když prostě ti přijde jako nějaký obrovský dam ve chvíli, kdy ti nedej bože prostě schoří barák, tak jako ti to asi bude štvát, ale že my se vlastně z těch pádů tak jako celkem radujeme, že jo? Že můžeme no, dokoupit. Já přejívám fiaty v těch dlouhodobých, jako já vždycky jako ty fiaty jako spořím a pak vždycky, když to spadne, tak nakoupím a pak je zase spořím, že jo? Takže takhle nějak to dělám. Takže vždycky v tom momentě, kdy se mi všichni smějou, že už jsem o všechno přišel a že jsem si to zasloužil a že mám to, co jsem chtěl, tak vždycky dva nakupuju. Tak ty jsi nejspokojenější. No. Na druhou stranu já si myslím, že aby člověk tomuhle tomu jako dospěl a dorost, tak si musí párkrát nabít hubu, aby mu vlastně, víš, jakože to chce možná jako párkrát v tom sestupu jako vystoupit a pak se na to dívat, jak ti to uteklo a být z toho jako nasranej a smutnej, aby si pochopil tenhle ten princip, že jo. Většina lidí říká, že ten první pád prožili jako s nervozitou, ale mně se vyhlo vlastně i tohle, protože já jsem si nakupoval, já jsem tam dal peníze, který jsem chtěl jako odepsat jako podpora projektu. Jo? Úplně stejně, jako když pošlu někam něco, nějaký startovač, dostanu za to nějaký prd nic, ale podpořím ten projekt, nebo prostě pošlu na charitu, nebo něco takového, tak prostě vždycky, když mám nějaký takovýhle peníze, který posílám na něco, co se mi líbí, prostě, tak jsem myslím, že jsem v tu dobu poslal něco, měl jsem nějaký prachy navíc a poslal jsem část Lékařům bez hranic a začal jsem nakoupil coiny. A v podstatě to byly prachy, které jsem odepsal. No, ale tak jsem za ty coiny chtěl nakupovat a oni šli v tu chvíli nějak nahoru a já jsem si pak za ně nakoupil nějaký jako prostě věci, které se mi postupně sečetly, že jsem si najednou nakoupil víc, než kolik jsem do nich vložil těch peněz původně. A potom už mi to vlastně bylo jedno, čili když to šlo dolů, tak už jsem stejně byl jako v čistém plusu, takže jsem se na to jenom tak koukal, jak to jde dolů. A když to bylo hodně dole, tak jsem přikoupil. No a pak to šlo asi nahoru, takže to bylo fajn. Jo, tak ono je fajn, když se vlastně potom umíš jakoby radovat z těch obou věcí, že jo. Když to jde nahoru, tak máš radost, že ti to tvoje portfolio nějakým způsobem roste, protože
Někdo to tady psal minule, že jako kdo tvrdí, že mu v tom úplně jako o ty prachy nejde jakože vůbec, tak asi s největší pravděpodobností jako kecá, že jo? I když do toho dáváme peníze, o který počítáme, že bychom jako mohli přijít, tak si myslím, že hloubi duše jako asi nepočítáme s tím, že by to mělo jít na nulu. A kdyby to šlo na nulu, tak upřímně řečeno si myslím, že bychom nikdo nebyl úplně v klidu a neřekli bychom, jo, dobrý, tak já jsem s tím počítal, že jo. To si zase Já jako myslím, že, na nebo začátku, myslíš, že že jo? jsem opravdu, ne, takhle, úplně na začátku mi o ty prachy fakt nešlo. Teď už to mám úspory, takže teď už mi jde o to, abych o ně nepřišel, ale když jsem do toho investoval prvních, já nevím, pár desítek tisíc, tak jsem to vnímal fakt jako podporu nějakého projektu a úplně stejně, jako když jsem poslal těch dalších pár desítek tisíc lékařům bez hranic, tak mi taky o ty prachy jako nešlo, že jo. No jasně, no, tak bavíme se o tom, že tam potom jako máš jako víc, že když potom člověk jako přijde o 2, 3, 5 tisíc, tím nechci říct, že to nejsou peníze, nebo že pro někoho to můžou být velký peníze, že jo, ale když potom v tom máš, jak jsi to říkal, valnou většinu, tak už by to asi zamrzelo, že jo. Jo, tak jasně, že mě to zamrzlo a já nejsem úplně to. Za prvý, tam mám valnou většinu nějakých jako, mám tam valnou většinu nějakých aktiv, mám nějaký pasiva, že jo. Ale hlavně chci říct, že to, že prostě to, co jsem spíš jako tak životně k čemu došel, že spíš než, já jsem část života optimalizoval to, že jsem se snažil vydělávat hodně peněz, což mi šlo, ale zjistil jsem, že mě to stojí hodně času. A pak jsem začal optimalizovat to, že jsem začal spíš jako méně utrácet a snažím se spíš, a to jsem zjistil, že mi vyhovuje víc. Že prostě nepotřebuji vydělávat až tak moc peněz a učím se být spokojený, jako ne úplně s málem, jako, protože stejně mám, jako nejsem jako úplně chudý člověk, ale prostě nemám ambici být jako nějak moc bohatý, protože jsem zjistil, že když chci hodně vydělávat, tak to stojí moc práce a dostal jsem se spíš do stavu, že ty peníze moc jako neřeším, což je pro mě vlastně, jako trvalo mi to mnoho let se do této fáze dostat. A ne protože bych je neřešil, že jsem úplně za vodou, ale protože že prostě jsem se naučil, že vlastně mi nedělá už pak takovou radost kupovat si nějaký prostě drahý věci a tak a jsem prostě spokojený, když vyžiju s tím, když mám to s tím vyžiju a něco si šetřím na důchod. Hele, pravda je, že vám potom jako člověk zjistí, jak moc si žil na vysoký noze, že jo, že najednou víš, že myslím si, třeba ta korona to jako ukázala, hele, já jako vždycky, že jo, hele, čím asi jako víc bereš, tak tím prostě víc utrácíš, tam jako ta korelace je jako naprosto jasná. Smutný je to, že prostě podle mě utrácíš jako za krávoviny, nebo respektive ne za krávoviny, za věci po malých částkách. Jo, že prostě, když budeš utrácet hodně, ale bude to o tom, že si koupíš jako nový auto, nový barák a takovýhle věci, tak to potom někde vidíš. Když to rozházíš někde po AliExpressu, prostě po kokotinách za 50, tak to ani jako nevidíš. Nemáš tam jako žádný ten feedback toho, že by si teda si žil na té vysoké noze. Jo. A najednou ta korona všechno zařízla. Člověk byl nucený se prostě jako trošku uskromnit. A hele, já musím říct, že za čas korony jarní, tak to byl období, kdy jsem do krypta nalil nejvíc peněz. My tam jako leju všechno, já to mám nastavený tak, že prostě první faktury, které mi někdo zaplatí na začátku měsíce, jdou prostě na ty sociálky, zdravotky, hypotéky, všechny tyhle ty jakoby nutné věci. A zbytek se opravdu sune jako do krypta, když pak je potřeba nějakého placení v průběhu měsíce, tak z toho jakoby tahám fiat zpátky, snažím se ho tam půjčovat, abych nemusel jako prodávat. Většinou to vyjde a vlastně všechno prostě zase hrnu jakoby do toho krypta. Jo. A vlastně ten podíl toho, co šlo ven a co šlo dovnitř, tak byl vlastně největší, no prostě nejvíc mi tam toho zůstalo, jo. A bylo to opravdu pro nás, já mám ženu na mateřský, bylo to pro nás opravdu jakože v období chudoby, a byť vím, že jako měli jsme pocit chudoby, vím, že bychom se mohli jako ještě na půlku seříznout a furt bychom byli celkem v pohodě, ale myslím si, že to krypto třeba, mě to v tom pomáhá, jo, že taky jako je pro mě snaží jako tolik neutrácet, ono najednou si z té koroně zjistil, že spoustu věcí nepotřebuješ. A teď je otázka, jestli jako bez nich budeš schopný žít i až se zase všechno uvolní, anebo jestli se vrátí zpátky do těch zajetých kolejí. Ale pro mě třeba to krypto je na tuto utrácení výborný tím, že tam mám jako všechno, tak než se něco vytáhnu ven, tak se třikrát rozmyslím, jestli jako si to tam chci půjčit, jestli to chci postírat na burzu, jestli to chci měnit a chci jako tyhle ty všechny věci, zatímco prostě dneska si spořící účty, když máš jako v Airbance spořící účet, tak takhle vezmeš myš, takhle si to přetáhneš na svůj,
Nebo nejlépe máš rozpořídit si už tu nějakou kartu v telefonu a vlastně jako z ní rozhazuješ úplně stejně jako odkudkoliv jinud, že? Já jsem si vlastně zažil nějakou, jakože žít v chudě, když jsem ještě neměl vlastně nějakou kvalifikaci a potřeboval jsem se nějak živit, tak jsem prostě přes den studoval a v noci jsem prostě dělal po brigádách a měl jsem pak problémy s tím, že jsem kolikrát těžko vycházel na jídlo a na oblečení a takovéhle věci. Takže tam jsem jako pocítil, tam jsem se jako cítil docela chudě, že ty peníze pro mě fakt byly problém. A potom, když jsem se vlastně nějakým způsobem, když jsem se nějakým způsobem jako získal kvalifikaci, jako jsem se naučil programovat, byl jsem v tom docela dobrý, tak jsem si začal vydělávat víc, pak jsem měl vlastně nějakou softwarovou firmu, takže tam vydělával jako ještě víc. A potom vlastně jsem zase, pak jsem zjistil, že mě nebaví podnikat, že mě víc baví programovat, tak jsem se zase vrátil jako k programování, nechal jsem se zaměstnat, žil jsem se jako hodně dobře. A pro mě tenhle, tahle ta změna přišla vlastně před koronou, protože to bylo možná, já nevím, tak před 2 lety nebo něco takového, kdy jsem se rozhodl, že se budu živit vlastně přednášením a streamováním a ankapem prostě a psaním a podobně. A tím jsem samozřejmě šel s příjmem o hodně dolů, třeba na polovinu nebo ještě pod polovinu prostě. Ale zjistil jsem, že mi šel strašně nahoru jako životní spokojenost. Jo. Takže jsem přišel o, jako rozhodl jsem se, že budu prostě dělat něco, co mě víc baví, i když třeba za méně než půlku peněz. Abych jsem zjistil, že to bylo jedno z nejlepších rozhodnutí, který jsem v životě udělal a jsem s tím jako strašně spokojený. Takže v koroně mi už tohle to nepřišlo, ale přesně jako říkal jsem si, jako kladl jsem si otázku, jaký to pro mě bude být, jako s propadem příjmu o víc než polovinu. A pak jsem si říkal, že úplně v pohodě. Jo, hele, mě když se narodil malej, tak jsem vydržel v televizi ještě asi jako 3 neděle. Pak jsem se jednou ráno probudil, zvedl jsem telefon, řekl jsem, že už nikdy nepřijdu. Musím říct, že jako OSVČ jsem tam neměl vůbec jako ošklivý peníze. Na druhou stranu, on nikdy nepočítáš ty náklady, že jo? Nebo nikdy, když podnikáš, už tomu dobře nevíš, kolik bereš, protože ti přijou nějaký prachy a pak, že jo, z nich jako tankuješ a tak dál. Ale musím říct, že jsem se jako vrátil zpátky jako sem do ateliéru a jako jsem strašně spokojený. A když jsem mluvil o tom streamování, já jsem se jako rozhodl, že budu dělat tenhle ten kanál a že do toho jako půjdu, tak vlastně ta prvotní myšlenka byla jako dělat něco pro tu komunitu. Protože si myslím, že hele, jako je nás už tady poměrně dost a když si vezmeš, že kdyby každý z nás, ať v Ankapu, ať v kryptu, něco pro tu komunitu dělal, byť malýho, já chápu, že každý se nemůže nebo nechce postavit před kamerou, nechce točit podcasty, na druhou stranu prostě nám tady chybí jako třeba český e-booky, chybí tady prostě jako vzdělávací materiály v češtině strašně moc, že jo. Jsme podle mě národ, který ještě úplně ty cizí jazyky jako tolik neovládá, nebo jsou tady prostě takový věkový generace, který ještě můžeme jako naučit to, co tady děláme, ale prostě jako ta angličtina tam chybí. Hele, moje angličtina je jako naprosto příšerná. A proto to možná i říkám, ale říkal jsem si, že prostě každý z nás něco trošku udělá, tak ten posun bude jako exponenciální, jo, to prostě poroste, že jo, to nebude, to, jo, Ten grassroots prostě, no. s každým jedním člověkem jich možná dalších 5 můžeme jako získat, jo. A ve chvíli, kdy začaly jako chodit donaty, přišli nějaký patroni a prodávají se NFT kartičky a tak, tak vlastně si říkáš, jako, že to je super, jestli můžeš něco pro tu komunitu dělat, uspokojí ti to jakoby duševně a ještě ti to uvolní ruce, že prostě nemusíš honit prostě 50, můžeš jako honit o 50 zakázek míň, protože prostě, když ti to tohle hodí, tak ti stačí, že platíš jako v těch prostorách nájem a nějaký lidi a řekneš si, dobrý, já už tady brát výplatu nemusím, protože jako mi celkem jakoby to vyřeší tohle, tak je to jako fajn, takže jestli jsi šel touhle cestou, tak prostě podle mě to je jenom správně. Jo. Já A jsem to můj... dělal 10 let jako hobby, že mě to prostě bavilo, psal jsem a tak a vůbec nic jsem za to, ani mě nenapadlo, že bych se tím nějak živil. Ale potom, když jsem vlastně zjistil, že už jsou tolik poptávek vlastně po přednáškách a po různých mých vystoupeních a kontentu a podobně, že už vlastně jsem to mohl dělat na full time, tak jsem si řekl, hele, tak já to zkusím dělat na full time, tak jsem napsal lidem, hej, kdo mě posloucháte a čtete, tak mě podpořte. A oni mi začali posílat nějaký prachy a tím se to tak nějak, takže poslední roky z toho žiju. A je to pro mě určitě asi 3 roky, asi nebo nějak, a je to pro mě určitě jako super. A co se týče té komunity, tak teda musím říct, že jako česká libertariánská komunita je úplně zlatá. Jako to je, jako je tam tolik ochotných lidí, kteří tak moc pomáhají. Jako to je, jako ta komunita kolem anarchokapitalismu, libertariánství je prostě jako
To je úžasný, to je jako fascinující. Prostě kdykoliv se dělá nějaká akce, vždycky se najdou dobrovolníci, jako na cokoliv prostě. Jako na nekvalifikované věci, na i kvalifikovanější věci. Prostě když člověk potřebuje zvukaře, filmaře a když potřebuje prostě někoho, kdo mu jenom pomůže někde roznosit židle nebo knížky nebo něco takového, spořádání konference, prostě potřebuje grafiku, potřebuje cokoliv prostě, tak jako strašně jsou ty lidi ochotní, je to naprosto boží. Celá spousta z té komunity těch lidí píšou texty, prostě je hrozně, mě strašně baví pracovat s těma autorama, jo, že prostě jim pomáhám, že jim pomáhám s jejich psaní, že jim prostě dělám korektury a tak. Je to vlastně hrozně dobrý, je to strašně přínosný a ta komunita je jako neuvěřitelně jako obětavá, ty lidi jsou strašně moc zapojený a myslím si, že to jako, když to porovnám s nějakýma podobnýma komunitama v jiných zemích, tak ta česká je úplně jako, to je úplně hvězdný. Jo, jako ono, když to porovnáš jako s různýma komunitama u nás, že jo. Já jsem říkal u toho Kuby, prostě jako být v této komunitě a mít v ní aspoň nějaký hlas, je pro mě jako obrovská čest, protože já jsem říkal, hele, já jsem jako tady poznal spoustu jako výborných, slušných, hodných lidí, spoustu kamarádů. Je to jako neskutečný, jo. Ty lidi tady jsou opravdu ochotní buď teda jako pomoct, jak ty říkáš, prostě jako rukama. Na druhou stranu, hele, i tím, že ti prostě pošlou nějakou stovku, tak vlastně pomáhají té komunitě, protože tobě dají ten čas a ten prostor k tomu tvořit. Jo, takže ono to je úplně jako není o tom, chci z vás jako škubat ty prachy, že jo, ale vlastně o tom, že prostě když někdo řekne, hele, tak já jako nevím co, jako když píšu, tak prostě jsem dysgrafik a tak dál, stydím se prostě mluvit, tak já ti prostě pošlu 2 kila a ty máš prostě o 20 minut denně, třeba o 15 minut denně vlastně jakoby víc času na to se tomu věnovat, tak i tohle to je obrovský kus práce, jo, já opravdu, když vidím prostě, jak se posílají u nás youtuberům donaty a peníze, úplně to neberu tak, jako že teda jako někdo výdělek a tak, ale přijde mi to opravdu pomoc naprosto jako reálná, že jo? Že si můžeš sednout večer a napsat e-book, že nemusíš jí prostě jako do Teska prostě jako plnit regály, aby si uživil rodinu, jo? To je skvělý podle mě. Je to tak a ty lidi to chápou. Co mě dělá hroznou radost, že prostě náš systém financování svobodného přístavu je spíš takovej, že máme, že prostě děláme nějaký různý věci, jako videa a konference a provozujeme weby a píšeme texty a podobně. A vlastně ten content necháváme volně šířitelný všechen, takže nám to ty lidi moc neplatí. Ani jako to není, že by na streamu, že by nám tam skákali jako donate a taky, to možná někdy uděláme, tak já nevím. Hlavně nám posílají prostě naši podporovatelé a sledovatelé a čtenáři prostě nějaký měsíční obnos. A mě dělá hroznou radost, když prostě třeba se najde student, který posílá jako 30 korun za měsíc. To je strašně dobré. Prostě. Je to, že prostě on má jako kapesný a rozhodne se, že z toho kapesného mi bude posílat 30 korun měsíčně. Pro mě je to strašně jako motivující. A nebo máme nějaký podporovatel, o který třeba vím, že ty lidi znám a že jsou třeba strašně chudí lidi, kteří fakt třeba jako kolikrát, já nevím, máme jednu podporovatelku, která prostě někdy tak žije jako napůl bezdomovecky a posílá nám drobný whitecoinek prostě, ale posílá nám pár korun měsíčně a je to kde. Hele, tohle je super, no, tohle je prostě super. Mě to strašně motivuje a pak samozřejmě máme jako nějaký bohatý lidi, kteří nám posílají, kteří nám posílají hodně peněz, kteří máme jako toho obsahu zase udělat. Ale tyhle ty lidi, kteří nám fakt posílají prostě ty drobný, to je ten neuvěřitelná motivace pro mě, jo, protože když potom vidím, mě to třeba hrozně motivovalo k tomu, že jsem seknul s tím programováním. K tomu mě přesně namotivovali tyhle lidi, protože já jsem přemýšlel, jestli to jako udělám nebo neudělám a měl jsem jako fakt slušný prachy jako programátor a pak jsem měl možnost mít jako výrazně horší prachy jako anarchokapitalista profesionální. A když jsem ale pak viděl, že prostě mi posílají peníze nějaký jako studenti, kteří říkají prostě na, tady máš prostě 30 korun a dělej, co děláš. To jsi říkal, když on je ještě tak chudý a stejně mi pošle 30 korun, tak co já, který, tak tomu ten čas dám prostě a půjdu do toho na full time. Hele, ono se ukazuje, že prostě, no aspoň s tím mám tu zkušenost, že chudí lidi vlastně jako jsou nejvíc rozdávační. Jo. Já vždycky pak jako říkám, ty bohatý, když někdo říká, podívej se, ty vevo, prostě jako džíny tady jde za 3 000 a nedal mi diško. Říkám, no jasně, ale proč má ty džíny za 3 000? Protože prostě nedává ty diška, že jo. Jako jo, je to trošku přitažený za vlasy, ale hele, já celý roky jezdím po svatbách a úplně upřímně, když jedu fotit svatbu, která je prostě, ženich je ze Skotska, nevěsta je z Prahy, půlka rodiny
hodiny sem přiletí, oni jim zaplatí letenku, dostanou tady hotel, že jo, týden tady žijou, tak na té svatbě za 15 hodin práce nedostaneš ani jako polívku a musíš si ji zaplatit, jo, což jako mi nevadí, ale prostě přijde mi to divný. Pak přijdeš prostě jako k chudým lidem, který se prostě v 45 se 4 dětmi rozhodli, že se jako vezmou, udělají to na radnici se svědkama, tak by tě jako zahrnuli prostě, jo. Ono tak to jako asi je, no. Hele, ještě, ať se vrátím, no, já tě nechám zareagovat. Jo, ne, nepotřebuji. Jo, jenom tadyhle ještě, ať už to pomalu ukončíme, trýho dotaz přečtu, protože tady jde poslední aplikátu na mě. Urzo, z toho, co jsi říkal o Litecoinu, Moneru a MadeSafe, to jsou staré krypto dnes už na ústupu. Co vývoj, který se děje v kryptoměnách v posledních letech? To tě nezajímá, proč, kromě Bitcoinu? Asi trý naráží na Ethereum, DeFi a tyhle věci, protože... No, já prostě mám... No, za prvý, jako Litecoin, takhle, který mám. Mate se mi prostě líbí způsob, jak je to vymyšlený. I ten se mi líbil už tehdy, tak jsem nějaký nakoupil a mám je furt. Litecoin jsem měl jenom proto, a ten ani nemám moc jako rád prostě. Litecoin jsem měl proto, že se s tím dalo dobře platit, když byly na Bitcoinu vysoký poplatky, a pak už jsem se nechtěl toho zbavovat, když tu kryptoměnu mám, tak už se mi nechce prostě jí pouštět. Monero, to je kvůli té prostě filozofii anonymity. Bitcoin, ten je jasný. No a Ethereum pro mě, já vím, že jestli jste zejména Ethereový kanál, tak asi s tím budete jako brutálně nesouhlasit. A prostě mně přijde, že Ethereum nabízí skvělý řešení problémů, který neexistují. A přijde mi, že je to trošičku jako kanon na vrabce. A trošičku mi přijde, že Ethereum jako, on je to fascinující mít jako tam Turingův stroj a tohle to všechno. Ale přijde mi, že prostě Ethereum přišlo s něčím, co je způsobem, bych i řekl, jako geniální technologický počin. A následně se začalo řešit, k čemu tuhle tu technologickou genialitu jako využít. Přijde mi, že Bitcoin řeší problém, který existuje, a Ethereum k tomu umí řešit ještě spoustu problémů, který ale tak palčivě jako asi řešit není podle mě potřeba. A další věc je, že ta přílišná univerzalita Ethera, já jako co by teoretik a programátor a podobně, tak se mi to jako samozřejmě strašně líbí, že? Protože jako mít někde Turingův stroj, takhle to pecka, že? Ale přijde mi, že potom daleko spíš budou úspěšný ty měny, které budou vyvíjet ty věci prostě na to, co tam je zrovna potřeba. A že možná není úplně jako zapotřebí mít nějaký super univerzální jako stroj, který umí řešit všechno, když stejně z té množiny všeho budu potřebovat jenom jako zanedbatelný zlomek. No. A jako to je jako můj názor na Ethereum a mě se Ethereum jako... Tohle ten názor jsem měl tak nějak vždycky, jo. Takže, ale jako nikomu to necpo, je to prostě jenom můj osobní... No, jasný, jasný. Tohle. Hele, já jako vždycky o sobě říkám, že nemám žádný Bitcoin, jo. Mám nějaký, jako nějaký satoši, mám pro děti schovaný na trezoru, který prostě mi nesmí do ruky. A vlastně tak já to vnímám, jo. Já mám Bitcoin jako teda nějaký to zlato zakopaný na té zahradě, za který bych si to kafe jako nekoupil. Jsou to prachy, které když do toho dám, tak už je nechci nikdy vzít zpátky, jo. Ale nejsem tak bohatý na to, abych jako si úplně mohl prostě jakoby ty volné prachy dávat do toho zlata, protože prostě vím, že nastane dřív nebo později za měsíc, za rok situace, kdy prostě jako se mi rozbije a já budu potřeba 15 000 na opravu a musel bych do toho hrábnout, jo. A to prostě jako nechci. Takže opravdu mám jako pár nějakých prostě tisíc mám v tom Bitcoinu a tam prostě vím, že bych si musel jako, já nevím, musel shořet chalupa, abych jako na to sáhnul, jo. A Ethereum a jako to všechno ostatní já prostě vnímám jako ty prachy, no. Pravda, že já jsem se v tom jako naučil jakože spořit, jakože prostě opravdu si půjčovat. Hele, za mě, a to taky jako nechci nikomu spát, ale hele, za mě ta Ethereová síť s těma všema možnýma prostě jako coinama, mezi kterýma je strašně sraček a strašně průserů. Vždycky to jako říkám jako první, jo. Snažím se na to dívat trošku jako realisticky. Tak hele, za mě to je vlastně jako sen každého ankapáka, protože kdo chce, tak si může napsat smart contract, kdo chce, tak si může udělat stránky. Buď je to shit a ty lidi na to prostě skočí zase pod vidinou nějakého třeba mamonu, protože prostě tam vidí jako nějaký úplně house numera v procentech. Ale vlastně to samé, co jsme říkali, tenhle ten trh s těma podvodama v tom zlikviduje ty lidi, kteří se možná ponaučí a vlastně tak se to jako požírá navzájem, že mně to přijde jako prostě neřízený trh z tohohle toho pohledu, mi to jako přijde fajn.
Jo, Ale mně přijde, že ale... tohle to platí pro celý trh kryptoměnama, že No. vlastně je tam celý, že, jako, že drtivá většina kryptoměn jsou nějaký shitcoiny nebo podvody nebo prostě nějaký skemy, nebo jako prostě skoro všechny kryptoměny jsou blbý, že jo. A je tam pár perel mezi jako hromadama hnoje. A, No, čili, jasně. a to neskazuje celý krypto, takže ze stejného důvodu ty podvodný část, ty podvodný jako aktivity na Ethereum neskazují celý Ethereum, protože úplně ze stejného důvodu, že vlastně to, že 99 celých něco procent kryptoměn budou shitcoiny, tak to neříká, že kryptoměny jsou blbý, že jo. Jasně, říkám, já k tomu mám vlastně ten postoj, že jako mě třeba ten Ether jakože nevadí utrácet. Víš, že tam jsem s tím ready, to jsou pro mě jakoby ty prachy, jo, to je Já prostě jsem se jako, jinak trošičku, ale no mám taky jasně, jasně. jako nějaký, ale jako úplně tomu rozumím, protože mám taky jako nějaký věci, které utrácím a nějaký, na který nešahám, takže jako. Jo, je to prostě vkladní knížka a cash, jako jo, v nějakém teda přirovnání k fiatu. Na druhou stranu, hele, já vždycky říkám, mě vadí ty maximalistický keci, jo, prostě takový to, že prostě já mám Ethereum a všechno ostatní jsou sračky a já mám Bitcoin a všechno ostatní jsou sračky. Snažím se jako proti tomu trošku bojovat, stavit tam nějaký jako mosty mezi těma toxickýma komunitama. Myslím si, že ty jako programátor to musíš vidět jako prostě před technologiemi a nemůžeme úplně zavírat oči a mít takhle, že jo, klapky. Je potřeba, aby jsme prostě nějakým způsobem fungovali, ale říkám, že všichni jako sedíme u jednoho rybníka a už je celkem asi jedno, kdo chytá jakou rybu v něm. Jo, a Docela jo, během... i když přijdeme, že bitcoinový maximalismus se docela šíří poslední dobou. Hele, šíří a jako mě nevadí bitcoinový maximalismus. Já chápu lidi, kteří chtějí mít bitcoin jako na trezoru, jenom to hodlovat, neřešit a mít jako klid a jako by v reálu se žít s tím fiatem. Jo, úplně tomu jako rozumím. Chápu, že v tom ty lidi vidí tu hodnotu, ale mě prostě tam jako potom vadí taková ta toxicita, no. Jo, To tak jako víš, všechno ostatní jsou sračky a Vitalik prodává digitální hrnce a všechno, víš, a jako tyhle ty keci mi prostě strašně vadí, jo, strašně, protože mně přijde, že nevím, jestli je v tom nevědomost, jestli je v tom nějaká zloba, ale kolikrát mi jako přijde, že ty lidi už jsou jako opravdu zlí, že jsou opravdu jako zlí, protože hele, ať ten, jako za těma projektama stojí spousta práce, ať jako ten projekt rád mám nebo nemám, že jo. Ale třeba flusat na DeFi, když jsem si ho nevyzkoušel, já si myslím, že ta osobní zkušenost je prostě nepřenositelná. Dokud si v tom nenabiješ hubu, tak to jako nepochopíš, že jo? Nebo pokud tam neuděláš něco dobrýho, tak to jako nepochopíš. A prostě ta toxicita, mě to vadí. Mě to vadí v náboženství, mě to vadí v kryptu, mě to Jo, prostě vadí ve mě to všem, jo. taky, ale zároveň já to i jako chápu, prostě třeba mně přijde, že ty důvody nemusí být jenom tyhle, já mám třeba jako jednoho oblíbeného bitcoinového maximalistu, který je přesně takovýhle hejtr ostatních kryptoměn, to je Dan Steigerwald. Já se A děří, jestli náhodou není programátor. je to programátor, ano. Ale já ty jeho důvody asi chápu a nemyslím si, že by to byly jako takhle. Nesouhlasím s jeho toxickým projevem, ten se mi taky nelíbí, ale chápu jeho důvody, proč to dělá. Protože on podle mě má pocit, že ty ostatní kryptoměny prostě jsou většinou scam, anebo půjdou aspoň do háje, a tak to dělá, protože se snaží varovat lidi před tím mafiou. Jo, já jsem viděl Dana u tebe. Prostě chápu to. Já jsem viděl Dana u tebe, když mluvil o decentralizované společnosti a jako mělo to hlavu a patu, bylo to strašně jako silný, strašně jako chytrý. Pravda, že pak, když teda slyším jako mluvit o kozích bobkách a o sračkách, tak si taky říkám, jestli to má jako zapotřebí. Jo? Ale prostě, víš, jako tohleto, myslím si, že bychom měli všichni jako vytáhnout za jeden pro vás, snažit se učit ty nováčky a místo hejtování jako zvednout prdel a něco pro tu komunitu dělat. Protože ono stačí strašně málo. Ona i ta dvacka, co říkáš, teď ti pošle ten študák, prostě je ve výsledku hrozně moc oproti tomu, když někdo sedí u Facebooku a píše jenom hejty, že jo? Jo, přesně tak, ono jako i ta, když ani neposílá 20, ono prostě i nic neděláte v pohodě, že jo. No. Ale prostě potom, jako já třeba tohle to řeším hodně jako v té libertariánské komunitě, kde se prostě snažím jako působit nějakým sjednocujícím jako dojmem na ty lidi a snažím se prostě minimalizovat ty konflikty. Tam má i v té libertariánské komunitě samozřejmě jsou nějaké konflikty, ale ta komunita je jako skvělá a nemyslím si, že jich tam zase tak moc. Ale pravda je, že já když jsem převčírem nebo kdy nazdílel teda, že jo, jako upotávku na ten stream, tak vlastně byly jediný dva hejty a oba dva byly u tebe na Facebooku, což jsem říkal, ty vole, Jo, to... to mě mimochodem to bylo, Ko, to jsem vůbec ko, nepochopil. koukal jsem, že ten jeden si smazal, to jsem, Ne, já se, nesmazal, já jsem to ne, jenom napsal. Ne, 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 jo, já jo. je nemažu, protože mi Já to jsem si je přijde. zablokoval ty dva pány, jo, protože trošku jako, víš Mě to co, v překvapilo, mě to 10 překvapilo. večer... Ano, mě to překvapilo. Pod jeden jsem napsal, že to porušuje pravidla skupiny, ale nesmazal jsem ho.
Protože když mi někdo poruší pravidla skupiny a nedělá to opakovaně, tak pro mě je cenější to, aby tam pod tím bylo napsáno, že je to porušení pravidel skupiny a ostatní si to mohli přečíst, než to smazat a nikdo o tom nebude vědět. Že jo? Čili já se snažím jakoby potom, když mi tam někdo porušuje pravidla, pod to napsat, že to je porušení pravidel, aby už se to neopakovalo. No, Samozřejmě, když tak to je, tak to pak mažu až, ale jako ne na první dobrou. Ale taky mě to překvapilo, říkal jsem si úplně, co, proč? víš co, já jsem si říkal, kdybych to dal nějaký jako altcoinový komunity prostě někam, víš, a tam by Bych to jako taky čekal. řekli, ty vole, co nám sem spíš Urzu, ale prostě jako nechcem, jo. Ale ty jsem si říkal, tak já dám jeden jediný příspěvek jako do Urzovo skupiny, kde všichni by měli prostě si psát do kalendáru a říkat, ty vole, uvidíme Urzu prostě jako naživo. A vlastně oni tam jsou dva příspěvky a dva z toho byly úplně totální hejty. Já jsem měl v autě domů asi po 20 hodinách práci. Já jsem říkal, ty vole, tak víš co nejhorší, tu těm lidem ještě odepíšet něco slušně a ono ještě víc vytočíš, protože oni tu chvíli jako nemají ty argumenty, To že jsem jo. taky viděl právě, ano, to bylo zajímavé. No, a prostě, jako, no, prostě, co na to říct, prostě ne vždycky je No. posvícení, ale jako stejně si myslím, že ta komunita je jako skvělá a že v podstatě jako tyhle efekty se dějou jako naprosto marginálně a prostě hot to byla takhle ta smůla, že to Ale vyšlo na tohle. pobavilo mi to, pobavilo mi to. Jinak ta komunita je jako super. Urzo, moc krát děkuju, že jsi přijal pozvání, opravdu si Já toho děkuji hodně za pozvání. vážím. My ti napíšeme datum toho summitu, budeme rádi, když si na nás najdeš čas. A já jsem to říkal Urzovi, když jsme dělali technickou zkoušku, já úplně zbožňuju to jeho černo-žlutý studio, tak já vám tady všem slibuju, že jakmile nám sundají náhubky a pustí nás dál než na venčení psa, tak uděláme s Urzou nějaký živý stream od něj, protože já se tam chci strašně moc podívat. Urzo, No, měj se hezky, že to jo? je zajímavý slib, teda, že o tom nic nevím. No to nevadí, já to se ptát nemusím. To... Jo, prosím, já mám ještě jednu otázku. Jednu otázku, na kterou dlouho myslím a zapomněl jsem na ní. Tvoje žena je lékařka? Ano. To znamená státní zaměstnanec? Nevím, Ano. jestli pracuje ve státní nemocnici. Jo, státní Velká škola. zaměstnanec. Hele, jak funguje soužití anarchokapitalisty se státním zaměstnancem? Ona je taky anarchokapitalistka. Víš, že si říkám, že to je takový jako... Nejsou nějaký třecí plochy. Ne, ona je taky anarchokapitalistka. Ona takhle, o co jde, jako samozřejmě jsou nějaký anarchokapitalisti nebo třeba anarchoagoristi, kteří budou jako hejtit každýho, kdo je anarchista a dělá pro stát. Je takhle, já osobně to mám tak, že já bych pro stát nikdy nedělal jako cíleně a i bych si vybral profesi tak, abych pro stát jako dělat nemusel, což jsem ostatně taky udělal. Nikdy jsem pro stát nedělal, ani nebudu žádný prostě od státu prachy, příspěvky, nic prostě. A vždycky jsem to takhle měl, ale zároveň jsem nikdy nesoudil nikoho, a to se netýká jako zdaleka jenom mojí ženy, zdaleka jsem nesoudil nikoho, kdo pro ten stát dělal. Jenom to, že někdo je státní zaměstnanec, pro mě z toho člověka nedělá jako nic blbýho, i když je celá spousta anarchokapitalistů, kteří na to koukají jinak. Ale já zejména prostě, když se dívám prostě na třeba učitele, doktory a podobně, tak nebo takhle, já jsem vlastně taky učil, ale učil jsem na soukromém gymnáziu, protože jsem právě nechtěl pracovat pro stát. Ale je spousta profesí, které ten stát drží tak trošku jako rukojmí, takže ono prostě, moje manželka si vybrala tu profesi dřív, než se vůbec stala anarchistkou, a chtěla to dělat, že jo, a vždycky to chtěla dělat a baví jí to, takže prostě to dělá pro stát, protože je vůbec jako když je člověk doktor, tak stejně musí napřed pro ten stát nějakou dobu dělat, že jo, a tak. Čili prostě další věc je, že jsou pak nějaký obory, kdyby třeba byla politička, tak s tím bych měl jako problém. Jednou, ona byla dřív ve Straně svobodných občanů, já jsem nikdy v politice žádný nebyl, nedělal a tomu jsem se vyhýbal. Ona dřív byla na kandidátce někde a byla na nějakém nevolitelném jako místě někde úplně dole. A já jsem mi říkal, hele, klidně na kandidátce, ale jestli se dostaneš jako někam na nějakou funkci a bude se to brát státní jako prachy za politiku, tak si úplně oddělíme veškeré naše úspory a já prostě mám svoje vlastní finance, protože nebudu brát prostě jako prachy z politiky, že jo? Ale když je člověk lékař nebo když dělá nějakou takovouhle profesi, která by stejně byla i potřeba na volném trhu a podobně, tak to spíš beru, že i ty státní zaměstnance, a to neříkám zdaleka kvůli manželce, tenhle ten názor jsem měl dávno předtím, to se můžou lidi podívat na moje články, které jsem psal už předtím, než jsem si ji vzal, že prostě když je někdo doktor třeba nebo učitel a podobně a ten stát v podstatě monopolizoval to odvětví, tak tyhle ty lidi spíš budou jako oběti toho, než že by to byly ty utlačitelé.
Protože prostě oni by to stejně mohli dělat nějakým způsobem na volném trhu a bylo by to potřeba, aby to někdo dělal. A když si stát to odvětví zmonopolizoval, tak samozřejmě nemůžou všichni jako být v soukromí, jako nějak, některý z nich můžou, ale prostě nemůžou jako všichni být jako v soukromé sféře. Takže já zrovna mám profesi, kde jsem vůbec se státem, jako když jsem programoval nebo podnikal, tak jsem se nemusel jako nějak jako před státem plazit nebo se nějak podřizovat a podobně. Prostě jsem nikdy státní zaměstnanec nebyl a cíleně jsem si to vybral. Je třeba hrozně baví učit, ale učil jsem na soukromém Gimplu, prostě čili jsem se takhle hledal tu cestu, abych prostě nemusel. Ale když to někdo nedělá, tak chápu, když prostě zmonopolizovaný nějaký odvětví v podstatě, tak když ty lidi pak pracují pro stát, tak i když jsou to anarchisti, tak já jim to jako nevyčítám. Jo? Je spousta anarchistů, kterým by to vyčetlo, já jako určitě ne a nikdy jsem jakoby nekritizoval vlastně ani dokonce anarchisty, kteří třeba jsou v nějaký politické straně, která se jako snaží třeba o nějakou svobodu. Já osobně bych to nikdy neudělal, pro mě je to jako špinavý. Ale když to dělá někdo jiný, tak v podstatě jsem musím způsobem vděčný, že se v tom bahně brodí za mě. Jako. Jo, já jsem to nemyslel ani jako hejt, jo, zase na druhou stranu chápu, že třeba u toho doktora, u toho učitele jako je nějaký prostě vyšší poslání, že jo, něco, co prostě jako daleko, daleko prostě přesahuje nějaký to, že prostě si zaškatulkovaný jako do nějakého státního systému, že jo, ale kdyby byla válka, tak se tě asi jako taky nikdo v těch doktorů nebude ptát, na jaký jsou prostě straně a budou prostě budou ty ranění obvazovat, že jo. Takže to vůbec jsem to nemyslel jako hejt, jenom jsem si říkal, že to je takový jako víš, mírně jako paradoxní, tak jsem Jo, si mě to říkal, že se tě na paradoxně to přijde, musím ale zeptat. chápu ten dotaz. A jako třeba co jediný bych asi nekous, kdyby byla manželka policajt a to bylo asi nechutný prostě, no. Nebo třeba, Ale hele, primátorku Prahy už tam taky jednou měli, že jo? jako třeba s policajtkou bych asi bejt nemohl, no. To bych asi nekousnul, protože tam ta profese mi přijde výrazně jiná v tom, že vlastně ty policajti jsou ta výkonná složka, která vlastně potom je poslá ty lidi, když jim nezaplatí, že jo. Doktor nejde nikoho jako zmátit, když nezaplatí zdravotní pojištění, že jo. Takže Jsem říkal, že to posuneš dál, řekneš, s policajtkou bych nespal. to bych taky nespoň. Urzo, ještě jednou moc krát děkuju, měj se hezky, klidný večer a ať ti to všechno to a já si myslím, že se ti všichni nahrneme příští čtvrtek na stream, přátelé. Ještě jednou příští čtvrtek má Urza u sebe, nebo prostě na streamu bude mít Slaše. Od kolika hodin, Urzo? Je to od 7 hodin ve čtvrtek, je to kanál Svobodného přístavu na YouTube a jinak se můžete mrknout, to si udělám ještě takovou poslední závěrečnou reklamu na stránky urza.cz, kde najdete vlastně rozcestník, kde je všechno. Kde Takže najdete se mějte donatové krásně adresy. a užívejte si života. Moc krát děkujeme. Přátelé, to byl Urza, já se nějak nemůžu přepnout na sebe, než se nám odpojí chlapec. Tak hele, výborně, jsem tam. Bylo vás tu jako blázen, vím, že to úplně nebylo krypto, nebo nebylo to full krypto. Na druhou stranu, myslím si, že je občas potřeba si udělat ten jako pohled trošku někam jinam za ty hranice, podívat se na to z nějakého trošku jiného úhlu. A teď máme všichni spoustu času na to, aby jsme si to v té své makovici nechali stokrát převálet a udělali si na to nějaký svůj vlastní názor. Přátelé, ještě jednou připomínám, kdybyste chtěli listopadovou donatovou kartičku, odkaz pod videem, můžete si vyzkoušet, jak fungují NFT tokeny. NFT, ať mi nikdo zase nedá za uši, říkám NFT tokeny, jak funguje NFT. Ještě jednou říkám, polovinu z donatů, který vyberu na prodej těchto kartiček, tak pošlu na konto Movembru, pošlu ho tam s váma při streamu. Já vám zkusím tu kartičku ještě ukázat, no to je někde připravený. Hele, takhle to nějak zkusím. Bude to tam, hele, je to tam. Tohle je kartička. Přibyli nám tady nějaký dva kupující od začátku streamu, takže super. Takže přátelé, jednu kartičku jsem si samozřejmě koupil i já, abych nebyl zaškrta. Druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá kartička. Takže v současné chvíli jsme za dnešek a kousek včerejška vybrali zhruba 4x nějakých 20, 4x20 dolarů, takže 80 dolarů, což je kolik, já nevím, 17 stovek. Máme na to ještě celý měsíc, nicméně, i kdyby jako jsme poslali 17 stovek, tak si myslím, že je to fajn. Na druhou stranu upřímně, kdyby nám to mělo skončit takhle, asi bych nechtěl posílat 80 dolarů, ale poslal bych tam celých 160, ať to aspoň nějak vypadá. Ukážeme trošku, jak to funguje skriptem a hlavně
bych jako rád tímhle tím ukázal, že opravdu krypto může sloužit i k dobrým věcem a nejenom k tomu, aby jsme si všichni hromadně objednávali ty vraždy na tom dark webu, že jo, a tyhle ty všechny věci, co vlastně úplně běžně děláme, kupujeme si zbraně, FED a objednáváme si vraždy. Pořád nevím, co si Urza myslí o NFT, chudák, který bude smutnej. Hele, já nevím, no. Tak, přemýšlíme, jestli ještě něco napíšeme, nebo jestli to ukončíme, přemýšlíme, jestli mám pro vás ještě nějakou novinku. Mám novinku pro patrony. Dneska jsem začal ráno makat na NFT pro patrony, povedlo se mi ho nějakým způsobem udělat, dokonce se ho poslat i na peněženku, zatím jenom na testnetu, protože jako sorry, když jsem to ráno dělal, tak gas byl žádná celá 2 éteru, tak jsem si to osahal na testnetu a myslím si, že o víkendu vám přijde ode mě zpráva, abyste mi poslali vaše eterové adresy, na který vám rozpošlu patronský tokeny 2020. Tady se nám možná rozhostila nějaká debata mezi jednotlivými tábory. Hele přátelé, buďme rádi, že máme krypto, buďme rádi, že ho můžeme používat. Každý si asi najde jak cestu k němu, tak i cestu s ním. Jak prostě spolu dokážou žít někdo holky nejv dolky. Jo a reklamku na Vítka, jasně, přátelé, prosím vás, sliboval jsem, že bude stream s Vítkem, z Vítkova cestopisu, což je takový to naprosto neřízený hovado, jestli se na nás Vítek dívá, možná, že jo, protože se ptali, jestli je dneska Urza. Vítek je frajer, který hodně cestuje, který, myslím si, že možná byl jeden z prvních lidí, kdo tady jako věděli o nějakých bitcoinech nebo je měli, aspoň z toho, co jsem pochopil z jeho vyprávění a z jeho videí. A Vítek má, myslím si, že velice jako cenou reálnou zkušenost s kryptem, protože jeho oblíbenou destinací je Jižní Amerika a tam prostě, že jo, inflace, prachy na hovno a lidi tam to krypto mají rádi, tak se Vítka zeptáme na to, jak teda to zahraničí s kryptem řešil, protože vím, že to opravdu řešil face to face, že tak jako různě. A víte co, jako asi dneska sehnat v Praze frajera, který s váma prostě smění krypto za fiat, nemusí být úplně jednoduchý, nebo se nemusíte cítit úplně bezpečně. Zrovna včera se někdo někde ptal na Facebooku, jak to vlastně řešit, abyste prostě o ty prachy nepřišli nebo tak. A teď si představte, že někde v nějaký Venezuele prostě si najdete na internetu frajera, který vám prostě dá místní měnu za to, že vy mu dáte jako nějaký bitcoiny. Jo. Nevím, jestli bych na to úplně měl, takže Vítek bude 12. listopadu, což je někdy asi za 14 dní, od 8 hodin. Spoustu z vás uspává v 7 děti, tak protože Urza už byl dneska na 7. domluvený, tak jsem ho nechal na 7. Od příštího týdne, i přesto, že se to mé ženě nelíbí, protože přijdu hodně pozdě domů, bychom dali ty čtvrteční streamy od 8, ať jako máte v klidu vyřešenou práci a děti a koupání a večeře a tak a můžete si úplně v klidu ke streamu otevřít pivko a můžeme pokecat. Myslím si, že příští týden to bude bez hosta. Trošku doufám, že už bychom třeba mohli mít Ethereum 2.0, tak třeba ukecáme Trího, aby se napudroval a přišel mezi nás. Tady píše Mirek, že musel odbíhat, že neviděl celý video. Tak Mirku, přesně tak, kvůli tobě, aby si mohl uspávat malýho, tak od příštího týdne od 8, tak snad to aspoň trošku pomůže. Jsem tu nový a velký potles, píše Jirka. Jirko, moc krát děkuju, já si tohle strašně vážím. Hele, každá jedna pochvala vyrovná tak třeba 10 hejtů, jo. A teda ty, co byli u Urzy, mi jako zamrzeli, protože jsem opravdu čekal, že když dám jako odkaz na video s Urzou do Urzovou skupiny, takže to ty lidi budou jako minimálně ignorovat, no. Tak první byl, a co já jsem za celebrita, jako vylíhnul se z vodníku, a teď si tady s Urzou, takovýhle jako keci. Víš co, takže se aspoň ten člověk třeba nezagooglí, ne? A druhý teda jako byl nějaká narážka na úvodní fotku na videu. Jako víte co, tak měl problém, že tam mám svůj emotikon z iPhoneu. Kdyby se možná podíval na kanál, zjistil by, že všechny videa mají moje emotikony z iPhoneu a že možná proto to tam je, ale tak jako dobře. Zamrzelo mi to nebo ne, spíš jsem se jako divil, přišlo mi to takový jako zvláštní. Tak.
Lukáš píše, hele, po tohle bych se jako podepsal, ještě možná dle posledních pár komentů přečtu. Je fakt, že spousta lidí drží nějaké tokeny a mrzí mě, že spousta lidí v tom vidí jenom peníze a ne ten reálný use case. Hele, je to tak, proto mi přišlo jako i fajn prostě řešit ty NFT kartičky, dát patronům NFT, protože prostě je to jako nějaký reálný využití třeba toho Rarible, kde prostě nemusíte držet úplně token, ale můžete prostě tu službu reálně využívat, že jo, místo kšeftování s tokenem můžete kšeftovat s obrázkama, což je zase trošku něco jiného a možná trošku víc reálnějšího v tom přirovnání k tomu našemu světu. Na druhou stranu, když tam budete kšeftovat s obrázkama, tak budete dostávat rary tokeny, takže si je zase jako nemusíte kupovat. Přijde mi to jako celkem rozumný. Jde o to, že díky tobě jsem si začal hrát s DeFi jako opravdu. Tak ale Jirko, opravdu, opravdu děkuju. Nevím, jestli jsi na Discordu, tak připoj se k nám na Discord. Prosím vás, přátelé, na Discord je taky odkaz v popisku. Hele, jestli čekáte, že na Discordu kryptovlády se řeší něco závažného, důležitého, technologického, revolučního a inteligentního, tak vás vyvedu z omylu. S 90% mezi sebou plácáme sračky, které nemůžeme říkat svým manželkám. Jo? Pak tady máte ještě Gvej Discord, to je pro ty, který by zajímalo Ethereum, DeFi víc a chtějí to řešit jako na víc intelektuální úrovni. Na obou Discordech jsem víceméně nonstop, tak jako během hodiny dvou, co si jdu dáchnout, takže tam můžeme určitě pokecat. Kdyby někdo jakýkoliv dotazy, prosím, směřujte to spíš na ten Discord než na Facebook, protože já na Messenger vůbec nelezu a pak tam vždycky vlezu a mrzí mi, že zaprý tam toho hodně, ale mrzí mi, že třeba kolikrát těm lidem jako odpovídám pozdě, že potřebuji pomoc nějak jako rychle. Takže jestli chcete nějakou jako rychlou odpověď, rychlou pomoc, tak na Discord, patroni tam mají vlastní místnost, kam můžou jenom oni. A tak. Hele, přátelé, o to jsme super, píše Havran, díky za stream, Havrane, děkuju, díky všem, díky za donaty, jestli nějaký přišli, já jsem sem to v okno nedal, protože jak jsem tady ještě jako řešil tak různě střihání toho Urzy a mě a tak už jsem to prostě jako, měl jsem na to málo rukou. Tak za to se omlouvám. Jestli přišly nějaké donaty, tak slibuju, že v příštím videu vás všechny jmenovitě vyjmenuju asi jo. A že vám všem poděkuju. Přátelé, krásný čtvrteční večer. Nevím, jestli zítra stihneme nějaký video. Pokusím se. Ještě vůbec nevím, co mi naplánovali doma, jestli jdu do práce v noci nebo odpol, jak to všechno bude. Nicméně se pokusím. Budeme hlídat Ethereum 2.0. Budeme hlídat, jak nám to vypadá tak jako na těch grafíčkách a tak. A názor na Monero, hele, já Monero nemám, nikdy jsem ho neměl. Někdo mi psal, že by chtěl na Monero video, tak já jsem jako slíbil, že jo, na studiu, tenhle týden byl prostě hustý, protože jsem víceméně půl týdne řešil jenom Movember a abych byl upřímný, tak jako z dnešku jsem byl vyklepaný jako sviň. Asi 2 hodiny jsem to tady všechno jako stavěl a dělal a tak. Já vám to ještě možná ukážu, hele, jestli se mi to povede, vy co jste. Neukážu, ty vole. Počkej, já to vymyslím. Já to vymyslím, jestli se dá tadyhle vypnout ten režisérský mod, tak vám to ukážu. Hele, on se nedá vypnout. Tak jak to uděláme? Odpojím noťas, připojím si kameru z noťasu, to půjde. A chtěl ukázat, jaký tady mám bojové podmínky. No ještě můžu vzít tamhle ten iPhone a obejít to s ním. Chcete to vidět, prosím vás, ať vás neprudím. Ať vás neprudím. Napište mi, jestli chcete vidět, jak to tady mám strašně zabordelený. A já vám to ukážu. Já vám to ukážu. Nebo už vás seru, jdeme spát. Jak to je? Počkám na nějakou odpověď. Chcete vidět, co se skrývá u této čisté bílé stěny? Protože to všechno ostatní tady stojí úplně jako za hovno. Pak zvládnu, kdy vlastně spíš. Hele, tak třeba mezi půlnocí a druhou. Jo. Přemek. Hele, pro Přemka všechno. Přátelé, já teda si přemýšlím, jak to udělám. Já si sundám mikrofon a budu křičet, jo? Bude to mít hal, ale uvidíte mi. Protože já mám tady jako ten režisérský mod a to totiž nejde teďka vypnout, abych mohl na tabletu si dát tu. A nechci tady chodit jako s webkou z noťasu, to je celkem úchylný. Budu křičet a třeba mi uslyšíte
jdu sundat foťák nebo telefon. Tak přátelé, tady Ládík sedí. Tady má bordel. Tady má cigaretu, protože cigareta nesmí nikdy chybět. Tady má krásný plecháček Ethereum, který teda v kterém bylo kafe. A prosím vás, to kafe už tam bylo asi před měsícem, jo. Já miluju Turka, ale v práci piju rozpustný, protože se to nemusí mejt. No a takhle tady funguju. Hele, tohle je ten telefon, co měl dělat druhou kameru, jenomže prostě jsem nezapnul tu prodlužovačku, v který to bylo, že opíchlý. Tadyhle v té druhé straně, tadyhle je ten jeden iPhone, ze kterého to normálně takhle, že ho je vidět. Kuk. Nevím, jestli mi slyšíte. No a tady mám pozadí, tady se fotí. Tady se takhle fotí, tady se taky fotí. Tady jsem zbalený z fosilní školky. Já jsem dám objektiv, tak tady jsem z fosilní školky zbalený, nějaký světla ještě. A takhle tady žijem. Tady je kancelář s kuchyní, vedle je sklad a tamhle jsou dveře na chodbu a za těma dveřma na chodbu je chodba, ku podivu, a za tou chodbou jsou další dveře a tam já mám kancel a mám tam dílnu, kde dělám takový všechny různý jako potisky hrnečků a tisky a tyhle ty všechny jako chytrý věci. A tohle je ta výborná apka, který tohle všechno střihám. To by vás taky mohlo zajímat. To by vás taky mohlo zajímat. Hele, jmenuje se to Svečer, já jsem to používal už v televizi, kde jsme s ním streamovali na Facebook a bylo to hrozně fajn. Potom, co mi zradilo OBS nebo moje internetové připojení nebo co, tak jsem se vrátil k tomuhle, byť teda jako litr měsíčně nějakých 40 doláčů, jako je celkem moc, nicméně tady to takhle hezky můžete jako střihat. Tak si tam prostě jako dáte obrázek, že jo, a když se ho mrsknete jako vedle a jo, tam uvidíte u sebe. Takhle to asi můžeme jako přepnout. Tak. No a tady, že jo, když jsem měl Urzu, tak se tady mám připravený nějaký ty. Je to super, protože tomu prostě po Wi-Fi můžete připíchnout, kolik chcete iPhoneu. Asi na 4 nebo na 5 mám rekord. To jsme streamovali, když se vraceli mrtví vojáci z Afghánistánu, tak jsem s tím stál na letišti v Kbelích v noci, zima byla. A takže jsem tam měl na stativech asi 5 iPhoneů. A přes to leto to šlo ven. Úplně jako super. Hele, já to vrátím zpátky, jestli se s vámi rozloučím nějak, jak se sluší a patří. Jo, tohle to jsem vám chtěl říct, ale jsem sundával ten objektiv, na to furt myslím. Jestli jako někdo jste blázen do focení, já vím, že Přemek Vavroušek je blázen do focení, a jestli jste zároveň iPhoneáci, tak hele, tohle to je úplně jako pecka. Jsou to objektivy od Momentu, tadyhle je 60 telák a ještě jsem k tomu pořídil, já už mám strašně dlouho, 18 Shiro. Hele, je to opravdu jakože sklo, je to těžký jak blázen, tadyhle to vedle je plast, jsou to úplně, něco bych bouchnul, zkoušel si donate, hele, já ho tam zkusím dát, jo. Aspoň vám ukážu, jak se to dělá. Hele, ono totiž, že to neumí implementovat ty donaty, jako umí to OBS, jo? Takže já jsem to musel vymyslet tak, že ty donaty jsou vlastně jakože prostě webová stránka, takže jsem si ji takhle tady otevřel a ten noťas jsem dal na stejnou Wi-Fi a vlastně to jakoby sdílím sem, jo? Takže já dám tady dálka, že chci obraz v obraze, že chci tohle a tohle bude, že jo, to je vlastně jakoby to okýnko z toho noťasu. Mrsknu to sem a teď teoreticky, když mi někdo pošlete donate, tak to vyskočí, že jo, tadyhle v tom bílém okně a to se ukáže v tom malém bílém okýnku tady. Ať se vám nechce zvracet z tohohle. No tak hele, objektivy jako železný, opravdu sklo, jako není to úplně levná sranda. Mají jenom v Americe, takže se mi objednával jsem je z Ameriky.
A má to za mě jednu jako obrovskou výhodu, kromě toho, že opravdu jako pěkně kreslí a jsou super, tak já to mezi tím vrátím. Vy když si koupíte jako nějaký jako ten klasický prostě objektiv na telefon, tak jste vlastně limitovaný tím, v jakých místech má ten telefon, že jo, ty objektivy, má tam tu díru, takže oni se všichni dělají s nějakým výkusem, že se tam nasadí, že jo, nějaká spona nebo tak, ale moment to má vyřešený tak, že vy i se změnou telefonu vám tyhle ty drahé objektivy zůstanou, protože vy si na telefonu měníte jenom obal. Hele, jestli to bude vidět, zkusím nějak jako posvítit. Na to máte special obal, který má vlastně normálně bajonetový závit a na ten vám vždycky sedí ten objektiv. Takže vy, když prostě půjdete z iPhoneu 6, jako je tenhle ten na desítku, jako mám v ruce, tak vlastně vaše jediná investice je prostě, já nevím, 400, 5 kg za obal. Možná i méně, když jste nějaký obyčejný. A to je vlastně všechno a ty drahé objektivy za tisíce vám jako zůstanou, jo? Což mi přijde naprosto geniální nápad. Přátelé, tohle není placená spolupráce. Tak hele, už jsem tam zpátky nasadil teláček. Tak to takhle budeme to, jestli teďka mezi tím došel ten donate, tak ho bohužel neuvidím. Nevadí, já se poraduju potom. Tak a píchneme tam radši baterku na nabíječku. Dneska je to energeticky nějaký špitly. Tak. Teď bych teda zkouknul komenty, nicméně když zkouknu komenty, tak právě tam nemůže být to donatový okno, že jo? To je trošku jako problém. Já si dávám ty sluchátka. Mám tu ještě nějaký starý tablet, kde jsem si myslel, jakože budu ty komenty řešit a číst, protože jediná nevýhoda téhletý apky je ta, že umí komenty jenom z Facebooku. Neumí komenty. No, hele, tady mi to ukazuje, že začínáme za 15 minut jako živý vysílání, takže už. Ale stále asi bez chatu. To jsou věci. Tak bohužel ne, musím to přepnout tady. Aspoň se s váma hezky rozloučím. Donate blbnou, co blbne na donatech, dělá to něco, nevím, trý. Já jsem to zkoušel jako takový to, co oni, že ho posílají automaticky, co oni, počkej, já schodím to, tady to okno pitomí. Takhle. Co oni dělají automaticky ty donaty a to normálně chodilo. Když se podívám na Streamlabs, tak hele, já jako asi vím, proč to bude blbnout, jo. Hele, donate jeden, já to přijdu, donate jeden. Mr. G, donate 25 korun, moc krát děkuju. Ono by to běhalo, tak musí být všechno na stejný Wi-Fi. Jo? To znamená telefony, z kterých natáčíte, že jo? Tablet, na kterým střiháte, noťas, když chcete sdílet tu obrazovku a já tady mám internet úplně na prdel, mám tady nějaký outučko, tohle taky není placená spolupráce, prostě je to pomalý, myslím si, že i proto se nám sekalo to OBSko, takže já jedu všechno jako přes mobilní data, což na rychlost je v poho. Vlastně z toho zařízení, na kterým stříháte, z toho tabletu mám udělaný hotspot a všechny ostatní mám připojený jakoby na ten hotspot sem. Otázka je prostě, jestli tadyhle ten donate sráč nefunguje odkaz. Jestli tady ten donate sráč to, víte co? Jestli to jako stíhá, ale to bych musel něco jako smazat jedině. Nevím, hele, člověče, nevím, ale podle mě by to normálně jakože fachat mělo, no. Hele, tadyhle mám normálně YouTube. Zkusím dát ten one up coin. Tak.
Tak OneUpcoin jakoby donate přes kryptosemi na chat. A fiatový donate, ono víte co, ono taky jako je varianta, hele, fiatový donate mi běhá taky. Pravda, že ne právě rychle, protože to mám všechno už jako tadyhle napárovaný, ale všechno mi běhá. Hele, ono taky ty trhy dneska lítají nahoru a dolů, ten fiatový, ten donate na to, na krypto je vlastně navázaný na Coinbase. Jako víte, jak naše centralizované burzy fungují ve chvíli, kdy chce jako nějaký aspoň trošku rozumný procento lidí nakupovat nebo prodávat, jo? Prostě se to sesype, no. Takže tak. Můžu poslat donate přes Lightning Network? Hele, mám na telefonu Blue Walletku, no, takže asi jako by to šlo, tak já od příště budu dávat ještě, protože je tam natvrdo bitcoinový a etherová adresa, tak tam dám ještě Litecoinovou z Blue Walletky. Mám ji jenom protože opravdu, jako když jsem si kupoval, hele, moje jediná transakce přes Lightning Network byla víceméně na Chaincampu, když jsem si chtěl koupit kafe a nějaký jídlo v Decentraku, nebo jak se říká tomu autu, co s ním jezdí v Polis. Tak tam jsem platil něco Litecoinem a něco jsem si právě vyzkoušel jakoby přes Lightning Network, takže mám Blue Walletku. To je asi jediný. No, jasně, no, přes Ethereum se mi nechce pát, zaplatím, jasně, no, 14 mi poplatek. Hele, těžko říct, jak to je to teďka s gasem, to by nám řekl Tree, ten to má někde na pozadí v telefonu. Myslím si, že jsme hezky pokecali. Vyslechli jsme si zajímavý názory od Urzy, mně se to hodně líbilo. Hodně lidí jako na Facebooku psalo, jako že tenhle stream vynechám, protože prostě a proto, hele, já si myslím, že prostě, hele, teď budu znít jak jako Mára, jo, ale vystoupit ze své komfortní zóny. Mně se strašně líbí decentralizovaná společnost, sám sebe považuju za anarchokapitalistu, za kryptoanarchistu, hele, jo. Pravda je, že některé věci si prostě jako nedokážu v reálu představit. Myslím si, že prostě je fajn si jako občas nebýt jako takový zabedněnec a poslechnout si občas člověka, který má třeba trošku jiný názory než vy, protože povětšinou to stejně bývá, takže ta pravda jako je někde mezi, že jo. Že ta pravda je někde mezi a tím, že budete jako slyšet ostatní pravdy a jiný pravdy a jiný názory, tak jenom dobře, proto abyste si jako sami nějakým způsobem to svoje myšlení a teď budu zase jako Mára a ten svůj mindset nastavili. Přátelé, kamarádi, bylo vás tu jako máku. Já vím, že občas mluvím sprostě, ale teď jsem se opravdu snažil najít slušný slovo. Já to jdu pobalit. Možná to pobalím zítra. Jedu se podívat domů na chvilku. Kdyby cokoliv jsem na Discordu. Hele, jsem fakt šťastný. Dík. Já si myslím, že stačí, když řeknu dík a vy všichni, co tu nejste poprvé, tak už asi jako víte, že jo. To znamená, že kryptovláda začíná být dojatej, začíná mít slzy ve očích a musí jít co? Musí jít domů. Kamarádi, mějte se hezky, buďte na sebe hodný. Čau.